We need to fix this thing ASAP. Tak jo, vážení, já vás tam vítám s Dušem J. Takže konvertor, tam to musím ještě dodělat ze včerejška. Jak pokud tam je to trhání obrazu, tak to je tou službou, nevím proč restream. IO nechce streamovat a streamuje jenom na YouTube, to je na Twitch. A děkuji moc odběratelům, že dali palec dolů i s odběrem. Takže se tam nechce běžet, tak já se sem plentnu. Ty pak seš. To je. Prčit. Kurňa. Škoda, no.
Všichni umírají na Fortnite. Tak dělej nahrávej. Já už je vidět, že počítač starší. Seš. Ježíš, nepřekážej. Já je můžu zabít? Tak všechno. Asi jo. Čekaj tu hodiny. Já si jdu zase něco vykraftit a vylepšit. Ty králo, co tady dělá? Zmeťour jeden. Uj. Ne, počkat, to jsem si splet. Tohle ještě nemám hotový. Astrální konstrukt. Kolik na to? Aha, z 15 000. Nevadí. No. Upgrade. Můžu? Už ne. Tak kde pak to je? Reaktor. NIC controls. Invertor chci. Invertor tudy. Už jsem byl. Replace the parts.
Jsem mohl docestovat. Do prdele. Ještě něco? Jo, oni levitujou tamhle ve vzduchu, já si je sundám na dálku. Vedle? Okay. Tady musím zapojit 3 kusy těch krabic, baterek, nebo co to je. Tohle ještě. Ale... Rád bych chcípnul tady. Pojď. Seš. Všechno? Jo, tady je na jednu. A jinak ostatní mám zapojený, ok. Můžu jít odsaď. Ale já chci XP a prachy. A vzpomínky. Do prdelky a filky. Zaslaguje. Bože, ne, nedělej. Lezlik jeden mrňavej. Weapons moc. Další součástky. To tady je nice kontrola. Jsem snad ještě nebyl. Tak jsem nechtěl. Nebo byl? Byl tu byl nebo nebyl? Nebyl. Prčit, holky, nechte mě. Jo, to ještě není čistý, jo. Max Payne.
Jak říkal Agrelius. This is what we came here to do. Jo, to je mazec hra. Tak, kamže to vede? Sektor výtahu. Výtahem. Mám přístupovku. Ventilace. Jak jsem se mohl portnout. Tady to je. Kluč. Nice. Nemají rádi slunce? Domluv si se mili, That's no. it. The other sector should be open now. A není tu ještě It's time I něco. told Emily why I'm here. I'll risk it. You two should get to know each other. Jdeme za Emily. To je... Jak ono to bylo? Emitter. Plant. IC konvertor. A? A já nechci za Emily. Vlastně musím za Emily. Work. Potruby. Donator. A to tady. Abych se portnul dobře. A tady. They say the new director can launch objects up to 20 feet. Jesse, you made it. And you lifted the internal lockdown. Let's talk, Emily. Yes, of course. Ještě nedžopneš, jo? Listen, Emily. Screw it. Just tell her. I haven't been completely honest. Takže vážení titulky vám tam nedám už. I have a younger brother.
Dylan. When we were kids, we found an old slide projector in Ordinary's landfill. The slides created doorways to other places. Bad things happened. Came through. That's all she gets. The rest stays locked inside. But we found help. Through one of the doorways, we met something. A being. A being? What kind of being? It's hard to describe, but she helped us. We managed to turn the projector off. The bad things that came through the doorways were gone. After that, your people came. Tried to grab us. I ran away. They got Dylan. I left him behind. Bureau agents took your brother? Yes. He covered it up. No one believed me. I just want to find Dylan. I've been looking for him ever since. What happened to the slide projector? It sounds like another object of power. I thought you took it. The Bureau. Along with Dylan. I've never heard of it. But around here, assume everything's classified. You know, I looked into the Ordinary AWE case files after you mentioned it. Trench and Darling were both involved. A large area of the containment sector was reserved for it. The case hasn't been active for a long time. I have no idea if anything's still there. Can you tell me more about this being you found? Let's hope you two get along. She's been with me ever since Ordinary. In my head. She led me to you. I call her Polaris. As in, a guiding star. Did Polaris know about the hiss? If she got you in here in spite of the lockdown, she's very powerful. Which may help explain your test results. Your readings are incredible, Jesse. Now, cross-referencing them with the database, I found 2 matches in Darling's old classified files. Unfortunately, I can't access them beyond the file codes. But one was P6, referring to a prime candidate for a potential future bureau director. This was logged years ago. Dylan. Is that Dylan? The other match is on something called Hedron, which must be connected to these Hedron resonance amplifiers somehow. All I know is that Marshall went to the research sector to secure the HRA production after the hiss first attacked. So, Marshall seems like our best lead on Dylan. I need to go after her. How can I get to the research sector? Use my keycard. The sector elevator will take you there. Marshall is the next step. What Emily told me about Ordinary, my powers being connected to things in the Bureau's past. I am so close to something. Do you feel it? Something's coming. We take turns to come for a visit. I helped you. You owe me now. And when time comes, I will come calling. OK. Mainstream job major target. Ale já to nechci aktivovat. Takže mise. Milíčkem. Kolik jich mám zabít? Ještě jednoho. A Oldboy. A tady můžu pokračovat, abych získal další vybavení. Já tomu budu říkat vybavení. Že jsme vybavení s měkkým i. Tak. Najdi maršála.
Starý klub. These readings are Oni to stihli pro sklid tady. his or tampering agitated. Kam mám jít? Maybe. Tady to nebude. Teďka už to neoznačím, jo. A lot of these questions could be answered by obtaining a live specimen. Tam mi neukážeš. Mám věc výtahem. Prohledej sektor. Se může hodit. Tak nevím, jestli mám vzít tady Majorův úkol. Ale to prčí. Jo. Portnout se tam nemůžu, nevadí. Takže vím, že jsem správně. So, this is where the magic happens. Anyway, I've been here for 24 years now. I've always been here. And through those years, we've made astonishing discoveries. Studies of importance in all. A jedem. Vaši, kde pak jste? A ty krásu! Tady chcípnu. Stoj ty sračko. Ček šmejt. A dost už. Tady už jsou trojky, jo. Jako vážně. Ještě jeden smash. Já nebyl nahoře, takže nevím, co tady je. Centrální výzkum.
Tak. A tady! Ještě půjdou za mnou? I'm averse to using objects of power. I don't want to lean on things I ultimately can't trust. But the ashtray and the cigarette, smoking there forever, have their uses. The ashtray maze they conjure is an impossibly changing labyrinth that no one but the Binder, and those the Binder invites, can ever pass through. The things we hid in dimensional research, the things Darling studies, the danger and the risk involved, call for every measure of security and protection I could bring to the table. The maze, hands down, is our strongest lock. I gave Darling and his chosen crew license to pass through the maze. Lately, I've started to think I should revoke that license. Tak jo, to by byla ukázka. To nechcem. Can never pass through. Dimensional research. Prohledej to tady. OK. Nice. Astrální meze. Nebo tak nějak. O! Díky. Počkej. Prčice, já jsem v bludišti. What? Kde jsem přišel? Dobrý vědět. Ahoj bedno. Launch of Fiends. Chci mi další slotu už. Tady toho mám. Být rychlejší, dvojka. Více energie. Vyšší předměty. Dál. Hej, tady se switchují obrazy. No, takže poběžím nahoru, ok. Nazdar velbloude, ty jsi čáku jeden, čau. Přišel jsem na chvilku, než pojedu do práce, kontrol mě taky jako hra zajímá. Ty z ní máš, hele, mám z ní pozitivní dojmy. Včera byl taky stream, ale trošku to tam pozlobí, protože to přes ten Bob Crash, kdybych dneska jsem to chtěl streamovat přes Restream.io, ale bohužel nevím, proč to nechce vysílat na YouTube. No, na Twitch to normálně vysílá bez problémů, takže doufám, že dneska to je nějak tak dobrý. Jinak jediný, co bych tady vytknul, já jsem zvyklý třeba, nebo už jsme si zvykli na to, že když se skrčím, pak budu střílet, tak samozřejmě, že se postaví, to je klasika, že jo. A další věc, když už nestřílím, tak potřebuji, aby se mi schovala, jenže ona se neschová, to musíš dělat ručně, což je dobře, aspoň je to více reálné. No. Hraje se to dobře. Je tady vlastně dubber z Maxe Payna.
A já k tomu nemám co vytknout, no jedině možná tohleto. Občas teda tě to potrápí, ale pořád tě to žene dál, je to taková koridorová věc, jako Quantum Break jsem nehrál, ale je to od stejných tvůrců, no. Takže asi tak. A první část jsem zahrál trošku líp než Agroš, ale on to je profi streamer, takže jak říká, že je bůh, tam nic nebude. Jinak pokud člověk nemá třeba kartu, může to prostřílet, když tam jsou okna. Dá se to tady zkracovat jako rozbitelný prostředí na 2.9, což jsem tady nečekal, myslel jsem, že nepřelezu ani kytky. Jo, to je věčný problém taky v těch hrách. Že běží zatím v pohodě, hodně mě to baví. Jsem rád za tvé dojmy. Já zatím slyšel, že je to nic moc, právě že Agrelus to trošku No, tak jasně, že jo. On na to kouká zase s jinýma. Samozřejmě, že by tady byly nějaký výtky. Ale tam máš každý hře, já nevím. Prostředí, grafika na to... Jako některé věci mě třeba vadí, jo, jenom tak decentně. Ta brokovnice, jo, je dobrá, fajn. Mám takový dojem, že skončíme všichni na Twitchi, no, já už se tam přesouvám, anebo i s mixerem. No, přesně, na mixéru a na Twitchi nemám problémy s kvalitou tady, když streamuju přes tu službu, tak je problém, no. Prostě rozsekání obrazu, zadrbání a tak. Ale mě to vůbec nevadí. Aspoň, já už jsem to chtěl zveřejnit, nebo tak nějak naznačit včera. Včera to bylo i s webkou, takže můžeš vidět můj ksicht. Jo, brokovnice tady, já ji mám asi blbě nahozenou, že jo. Tu tady je různý perky na ní, teďka mám málo asetů a všeho. A vůbec mě nevadí, že tomu nerozumím, asi od toho dělám, já si právě to víc užívám. Některým věcem rozumím, angličtině, ale některým ne. Tak. Takže na brokovnici já bych tam mohl dát něco jiného. Projektily. Dám si tam tohle. Dokonce tady je i větší dostřel. Damage boost. Tohle už mám vylepšený na 2. Tam asi nechám doprčit. No. Nechám to tam. Mně se líbí třeba, když to máte nabustěný, že můžu běžet rychle, může mi to sbírat víc věcí, já se o to nemusím starat, můžu zahodit těžší předměty. Jo, takže... Je tak, no. Akorát mě chybí ještě, že tady nemám další že tady nemám další sloty. Jo, ty jsou superový, no. Teďka koukám, že to zazlobilo, ale já mám taky starší počítač, takže to nemůžu využít úplně na max, no. Kdyby pomohl procesor nebo něco takového, i7. Hele, nemáš nějakou, nechceš mi ji poslat poštou, 7 řadu? No to by to bylo, mohl bych pak líp kompresovat streamy, že jo. Prčice, já tady asi zdechnu.
tohle je asi na prd. Honem! Jo, ale tak to bude na prdel tohle. Počkej, řekni, no já jsem tam jen tak napsal schválně. Ten nový počítač. Jakože bych si takovej přál. Já jsem hlavně tam popřál. Tam najdeš moje komentáře, pak mi tam jeden odepisuje. A doporučili mě AMDčko, ježišmarja. Dříve v 90. letech jo, fajn. A Tom a tak. To bylo těsný, tohle bylo fakt těsný. Já si musím dát mikinu, protože tady už je. Jo, držel jsem se. Teď víš, jak to je. Já jsem největší fighter a za Agreushem prostě Agreushovi nesahám ani pokotníky. Ale já ho nehejtím, že jo, já si z toho dělám srandu. A někdy to vypadá, že se... Ono je to zase něco jiného, fakt, když u toho člověk sedí a hraje. AMD nevím, no, i9 přesně. Já jsem viděl, ale ta není vybavená nic moc, je to na nový řadě i9, všecko 38 000 a máš tam nějaký 512kový SSD disk. Grafika tam byla nějaká... Co to tam bylo vůbec, tyjo? Nějaká z těch novějších řad. To bylo nějaký to RTX, ko? No jo, jsem, no. Ale všim si, klesly mě odběry. A včera nikdo nepřišel na stream. A je to jedno, já budu streamovat to, co mě baví. To, co nikdo, jak říká Agroš, nikdo nestreamuje, prostě, abych z toho měl normální dojmy. Takže ještě by tady měl být nějaký čučuňu, anebo to budu opakovat celý, teďka už právě zase nevím. Rasta, mani, hrnani. Je dobrý je sundat. A už jsou tady. Kurňa. Jedna blecha dole. V kolik jdeš do práce? Joši. Je tam ten poletující, on tady lítá. To je podspodní muž. Jo, tyhle ty s těma raketama. Tak. Když budu chtít, tak budu dávat Minecraft. Ale k němu se taky chystám, to mě taky jakože baví. Budeš odcházet v 10? To je škoda. Já to dneska možná dostreamuju, když se nic nestane. Kaděl Béďa, kaděl drát. Chodil pozdě srát. Kdo mu to řek? Já ne. Tak se nehejbej. Kdo je tady větší frajer? Ale nech moji ženu, nehybej se tady těma pohybama. Takže další ability. Počkat, tady není A tady jsou nějaký 286 na 5,5 palcový diskety. Když dohraješ, tak to není moc dlouhá hra. Pokud to dobře chápu. No, viděl jsem, no. Prčit. Levitant. Ano. Dobře. 50 jich musím zabít, ale je lepší, když je sundám. Sice z nich nic není.
Ahoj! To máš na blechy? Do prčic! Pomoc, maminko! Tlačí mě ovínko. Kde jsou? Paintballovkou tady na mě. Kde to bylo odkuď? Jo, tamhle. Teďka hraju o přežití, jo, koukám. Abych se mohl pohnout dál. OK. Šulínek. Ty vole, to taky občas trošku jakože... Tohle je raketový den, nebo co? Do prdele, pojďte ven! Ahoj. Kurňa, ty jsi jako si na prdeli. To bolí, pojď. Ty vole, jestli ho netrefím a nevidím přes tu pitomou její hlavu. Tak zase kaput. No, vystrčí tam. Nice. Schopnosti postavy mi připomíná Star Wars a X-Men dohromady. Jo, Jedi. Ještě to není všechno, ještě nemůžu dál. A další asset painter? Kde jsou ještě? Je to možný, no. Je to připomíná, já nevím co. Chybí mi tady Spider-Man, neskáče tady s tou kočičí ženou. Takže zdraví mám. Já vím, že to nepůjde, ale zkusit to můžu. Co tady skrejová. Astrální blip? What? Nejde maršála, no, ale to jako... Kurňa, co je tohle? Dneska jedem na streamu na 1750, no. Bych se taky mohl juknout. Ano. Ježišmarja, to je přes výtah? To co? Jsem moc dole. Běžíme nahoru už. Kafi! Terárie. Je nic, kvak není. A co to tam je? Čotr. Radši už přednostně nechci, aby na mě něco vybaflo. Jaké dokumenty? Jinak ať se ti daří v práci. Communication, mrtvoli tady už jsou. Některé věci se dají oběhnout, jo, jsem zjistil. A jinak obtížnost bych řekl, co jsem hledal, tak tady je nějak stanovená automaticky. Šol. Počkat. Když jsem moc vysoko, neměl jsem jít tam. Když sem do toho svítí sluníčko, já to mám horší. Musím všelijak kroutit monitorem, aby mi do toho nešlo slunce. Starlink. Já nejsem tvůj miláček.
Už jsem byl. Okay, tam to přece nešlo nějak dozadu. Nemám rád kamery. Špézovat mě nikdo nebude. Musí být přes výtah, takže já musím do jiného patra nejspíš. Tady jsem spoustu věcí ještě neprošmejdil. A se ještě juknu radši. Ty jsi na základce? A je. Pán je důležitá osoba. Okupává záhonky ve škole. Pan školník, tak to dneska je to nevděčná práce, no. Ale je krásná. Víš co, máš i byt, tady už jsem byl. Ale tady jsem nebyl. To se tam dá dostat. Vem si, jak je to tady veliký, tamhle dozadu se musím nějak dostat, takže já jsem to tady celý neprošmejdil. Tady se to mění, že jo, za mnou. Nebo mělo by. OK. A to je blbá místnost. Já musím najít správný... Správně. Ale! Tady nikdo šikanovat ze zdma nebude. Tak? Je nějaká určitá kombinace, to je jasný. Pojď. Ona už neutíká. No nic. Fuj. No nic. Ty tady Harryho Potterovy stěny budou měnit. Já jsem tenkrát na tím taky přemýšlel, že bych skončil ve škole, že bych dělal školníka. Ale oni by mě tam nechtěli. Já jsem jednou možnost hrát, ale napsat komiks. Já jsem dřív kreslil. To bylo o Šnekovi a dost se to líbilo, udělal jsem jedno vydání, jenže pak už na to nebyl čas, takže jsem se na to vybodl. Ano. Kontrola kalhotek. Jakože nestěžuj si. Nejsem úplně školní, tak zástupce, no. Takový na půl, udržbář a tak dál. To je zahradník. To nevadí. 4000 metrů čtverečních, jako vážně. Jo. Dneska jo, no. Já jsem dřív uměl hodně kreslit, ale teď už... Jak se tomu nevěnuješ, než bys ztratil ten talent? To je ještě místnost. A tady jsem nebyl. Teď celý neprošmejdil do prčic, tak je to horší. Hele, dávej mi Harryho Pottera, vole. Harry Potter. No, tebe nechám. Já je můžu nějak jakoby zachraňovat, ale on to nejde. Kecat tu filmu mi nikdo bez popcornu nebude. Tak. Ušuj. Že jako to tady nic víc nejede? O! Pozor, obraz se pohnul. Můžu si... Promítání na cesty, jo. Kreslení jako hra, hele. Do prčic. Televizní je. Stop. Počkej, nemůžu mluvit. Hej. Pryč! Fuj na chvíli. Hele, tamhle ještě hápka jsou. Ne. Jo, nakreslíš něco takhle rychle.
Nakreslit, tak z toho rychle vypadneš. No, když nekreslíš, tak z toho rychle vypadneš. Ale Fortnite, fuj. Dneska mě přišel e-mail od vývojářů, chtěli zpětnou vazbu a názor ohledně hraní jako určitých her a hlavně Dauntless. A jak jsem jim tam napsal, co já si myslím, co mě tam vadí a co tam třeba by mohlo být a nebo nemuselo, tak jsem jim taky navrhnul další jakože potvůrku a ta by byla moc dobrá. Pokud tam teda jakože vymyslej, aby vypadala, jak kdybych jim mohl nakreslit, jak by to mělo zhruba vypadat. Já to mám v hlavě, ale to v hlavě vždycky vypadá nejlíp, že? Tak opice, divočák, já vím, že to zní takový, cože, a Fenix, takový monstrum. Ale už jsem viděl různý, tam je prasopes, tak proč by tam nemohlo být tohleto, že jo? A tohle by bylo asi zhruba nejlepší monstrum. Protože by to bylo jako ten shrink, nebo jak se to vyslovuje, ten ve stínu žalu, nebo jak oni to tam nazývají, tak se může rozdělit, ale tady by to bylo ještě brutálnější, že jo? Jako mají v plánu hodně rozšiřovat Dauntless, proto ho chci hrát. No, to uvidíme, co mi napíšou. A jako já bych měl dobrý nápady, kdyby mě tam jako pozvali. Já jsem nikdy nebyl, takže by to bylo něco pro mě epického. Bych jim přesně ukázal, jak by to mělo vypadat. Samozřejmě, že by vznikly i nový perky, nový zbraně. Nový ability. Jakoby. Pak by bylo více v lootu. Pak odměny, protože oni docela odměňují na to, jak je to jako komplexní zatím. Tak počkat. Doktor, tam jim old, tady není. Parapsychologie, nechci. Tak, ale nejspíš jdu asi zhruba dobře. Jo, výtah, jasně, proto mě v tom hajzlici bránili. A tady by to chtělo změnit, protože tam bude nějaký přístup, že jo? Jo, tam se zatím nedostanu. Jako měl bych s tím, rozhodně bych jim v tom vývoji trošku pichnul, no. Měl by si v Dauntlessu svůj odkaz na svou stopu? No, měl bych to spíš ve hře jako nějaký hashtag. Jak nevím. Takže Executor, Center, já bych řekl, že musím sem. Já bych jako chtěl mít tam jenom postavu, ne, že bych to zohledňoval nebo něco takového, ale... Jak on se tomu říká? Jo, byl bych rád, to jako když jsem tenkrát postavil a zvelebil jsem park. Mohl jsem postavit. Taky jsem navrhl, kde bude třeba houpačka nebo tak. Jak by to mělo zhruba vypadat. Nechali mě. Tak jsem jim řekl. Říkám, tohle vypadá blbě, takhle by to mohlo být lepší. OK. Tak volali pak tomu architektorovi, co to je za hovado. Jak to mohl takhle nakreslit. Byla třeba lanovka a hned vedle toho byly houpačky, jo, takže jako to je hodně... Panopticon. Altered items. Maximum security prison. A hlavně to bylo moc tmavý, že jo. Tak jsem jim to zasvětlil. Ahoj, ty jsi z toho, ne? Bjord, nebo jak se to... Prčic, jak se to jmenuje. X-Men, ne. Je to strategie, asi teďka. Route. O ufonech. Ale... Když nemáte světlo, běžte do kina a vemte si sebou promítačku a řekněte, že jste ji nechtěli ukrást, ale potřebujete si doma posvítit. Filmy na cesty.
Dobrý, ještě poslouží potom. Kde já se to vůbec nacházím? Ježišmarja, tady je otazníku. UHP. Jo, krysí ohrádky. Takovýchhle v kravíně jsem vždycky krmil v těchhle kotcích telata, který nechtěli jíst. Jo. Reminder. This week, any documents that suddenly appear pink, light red, A or hodně any velký, shade in hodně between velký. must be incinerated immediately. Failure to do so will result in termination and possible bodily Jasně, v harm. pohodě. Thank you for your attention. To rozhodně, velbloude, rozhodně, určitě. Já to jako vycítím, to jako bylo s tím, s PUBGem, jak je na počítači, ale říkám si, nebudu to kupovat, vypadá to ještě nějak, vypadá to divně, tyhle, a je to v early accessu. Takže jsem to nakonec nekoupil a nakonec jsem měl pravdu, že jo. No. Prostě někdy vycítí, že to jídlo je dobrý, ale přitom mohlo by být lepší, tak. Počkat, tady jsem ještě něco nechal? Ne. Proč já jdu? Tak. Už bych chodil dveřma, že jo? Drž se kabelu. Bo ti starý pošle novej. Tak. Ježkovi levitanti. Když má někdo dobrý čich na hry, tak je to velká výhoda. No je to velká výhoda, ale bývá to i nevýhoda. Aspoň u mě je to nevýhoda, když mám dobrý čich, mám takový dobrý pocit i z toho. A tak vím, že to dopadá tím způsobem, že tu nikdo není a že se na to nikdo nedívá. Díky Jakube, doufám, že budeš sledovat na Twitchi. Samozřejmě zatím jsem všude možně, ale pak budu na Twitchi a na Mixeru nejspíš jenom. A vítej. Tak, já bych se potřeboval tak všechno... No jasně, bez toho by to nešlo. Jako kdybys měl toaletní papír a neměl by si, na co by si, nevěděl by si, co s ním máš udělat. Počkat. Je to tady deprimuje, jak tady kecaj. Můžete to používat jako střelnici. Dám ti moda na dalším streamu. Víš, jak to funguje? To bys byl první mod, který tady bude, ale musíš si uvědomit, Jakube, že dětem moda nedávám. Jestli seš dítě, tak máš smůlu. Dávám akorát na chvíli a potřebuji nějakého normálního moda, který nebude zbytečně banovat, jo. A tak. Víte, jak to prostě funguje. Takže až napíšeš, uvidíme. Se mnou se dá dohodnout. Chci normálního dobrýho moda. Takže tady Energy Supplies nechci. Prči, co je? Můžeme se dohodnout, samozřejmě, pokud znáš pravidla, jak to funguje. A na Twitchi, tak budu velice moc rád, jo. Ale mě tam zatím moc lidí nechodí. Což mě mrzí. Potřeboval bych 4, abych měl Prime, aby byste mohli si předplatit a tak. A měli další výhody. Pot je práce, no. Není to nic zábavného. I když bavit se můžeš i tak, je to spojeno s povinnostma, přesně. Práce, ráno vstát, smrkat se minimálně. Já se budu zatím dívat. Dobrá. Tak jo, to jsem moc rád.
Jinak moc krát díky na Twitchi a vítej. Takže já ty šmejdy tady z ohrádky musím vysypat do koše. Vezmu si... počkat. Větší dostřel. Ty se nepletím. Anglicky moc neumím, ale mě to vůbec nevadí. Tak počkat. Minus 10%. Já potřebuji něco pořádného. Plus 18. A já dám tam tohle. Projektily. A... 15. Tady nemám nic dvojkovýho pořádně. 24. Nechám si build jak mám zatím. Bych měl odmítnout tohleto, ale to už nejde. Nice, tohle se mi líbí. Jo, tomu teďka říkám brokolice, ano. Jo, to už je brokovnice. Tak. Máku sesne, otevři se, nevím, jestli jsem to tady vybral. Jo, vybral. Kam to lezu? Přeprava. Ne. Mám radost. Vážení, nebo chcípnout na mrkev nebo něco jiného. To jinak nás dneska, pokud tohle dostreamuju, bych rád, ale může se stát, že vypadne stream, jo, takže bych ho pak nahodil, na to si zvykněte i na Twitchi, to se stává. Nevím z jakého důvodu. Takže bych pokračoval, jsem naživu, to bych taky zkusil dostreamovat, ale tam zase budu taky, jakože tam je parkour, pokud to neznáte, tak je to taky dobrá hra, málo o ní lidi vědí, už je staršího vydání. I singlač. Jdete tam zachránit dceru a svoji ženu, hledáte hlavně dceru, už máte u sebe na nějakou dobu. Tak, do třetice, do sklenice. OK, Wellblower, tak jo. Tak nezapomeň se na YouTube podívat pak na záznam, jak to dopadlo. Nadešel ti čas, už musíš jít robotit. Dobrá. Bylo to u tebe fajn. A zase někdy příště. Jasně, díky moc. A díky moc za zdvořený palec na YouTube. Tak jo. A já jdu pokračovat. Já jim nakupu zadele. Jo, to když je nesundáte. Počkej, proč já chci jít tam? Oni mají dvoje dveře. Co? Já jim chtěl poskytnout sezení a oni se na mě budou takhle čilit zezadu, někde objevěj. To je hustý.
Já došly mi baterky. Hej, sedni! Co pršel? Počkej, kam se... Tady to začíná být hodně teplý. Po obědě. Je ten poslední. Uj. Tvoje kurňa, odkaď se zžereš? Já ho nevidím. Teď jsem slepý, nebo jsem slepý. No se smysl zašil. Mě zase svědí nos. Hlavu uhni. A to nevyšlo. Ještě to tam není čistý. Domácí zavřeli dveře a já musím otevřít. Bastardi! Kurňa. Jo, tak takhle ty. Pojď, vem si zeď. Do koulí. Kolik vás tu je? Kolik vás tu je? Že bych se jich bál. Ještě všecko, ne? Nice, mám spot. Těžce vybojován. Plácni do toho jako přes zadek, frajerko! Tak. Díky moc, Jakube, na Twitchi. Mám 4 ability, takže okurky, párky, rohlíky, ketchup. Ne, ketchup by se k tomu nehodil. Co z toho uvaříme dneska? Tak, můžete napsat, co by jsem si mohl vylepšit, nebo to necháte na mě, co? No, já si dám asi hápka, protože začíná to být hodně krušný a já nemám. Když mám. To je ale za 3, no teďka už nemůžu couvnout. Jo, tady jsou pak ještě nějaký ability, jo. A tohle je jenom standard, a tady se to nějak asi rozšiřuje. Jo, dobrá, tak to necháme na mě. Tak jo. Dostaneš pěstí přes okurku, frajo. Aha, mě došli. Tak už ne, no. Asety. Kolik mám? 20 000. To jsem zahrál na pána, tyhle. Možná je agrouš. Rotační kulomet. Počkej, kde to je? A to nemám? Je to čím dál dražší? Upgrade? Taky ne, dobře. Je mixér. Šlehačka. Mně chybějí ty astrální blipy. Jenom 2? Dobře. Takže na 3 tady mám 2. To si upgradím. Budu rychlejší, nebude mi ucházet stamina. Udělal jsem to? Jo. A to nazbírám ještě za dnešek snad. No tohle mi to nedá. Max je tady 5. Konstrukční level 5. Dobře.
To už to nestačí. Dobré, já to upgradenu, co půjde. S tím nezatěžujem. Board. Můžete to taky skraftit? Takže když zdechnu... To čím dál menší mapa, okay. Najdi maršála. Maršále! Máš něco na šále? Dobrá kávička. Tak. Ty odpadky mě tady překážejí. Takže tohle vede. Je škoda, že to nemůžu všechno sebrat, jo. A jsou to jenom hápka. To jsem tady, že jo. Dobrá, počekuju to tady. Fuj! To se nějak lek. Už musím jít a... Streamy prozatím... Jakube, streamy prozatím jsou každý den, a pokud to stíhám, tak jsou i víckrát za den, jako víc her, anebo je dotyčná několik hodin. Jo, jak jsem říkal, tak se stává, že se to občas přerušuje. No. Takže dík. Ne, v pohodě. A pokud ti aspoň 17 a rozumíš a nezatěžuje tě to v učení, tak bych ti toho moda třeba i dal. Dobře, díky moc. Kopačku takhle. Počkej, a proč po mně jdou? Jdou po mně, jdou. Kopačku do windy závedou. OK, už jsem asi přehnal, ale nebo. Nice. Hele! Federální mapa! Kde pak já to bydlím? Tam. Prčit! Staneš televizou? Protože se neučíš, nekoukáš se na televizní zprávy, abys něco věděl, ještě tady musí být. Tak kolik máme hodin? 10:13. Všude jdou špatně hodiny. Ach jo. Tak, teďka se to mi zadrblo. Lay down. Mejdlo. Kde jaký? Ale bedna, super. Už to můžu vyrobit. Kdybych si měl dát nějakou dvojkolejš. Sounds like there's a man down. Way down. Mejdlo, hele, tamhle přístupová karta 5, jo. Pojď sem, kudy běžíme ven. Ten tady neznám, ty chodby jsou tak opuštěný, že má člověk strach jenom z toho, že to prochází. What the fuck? Secure. No, update. Ne, jak chci mapu. Takže rovně, pak to zkusím doleva. Pamětní deska. Doufám, že mě to nesežere. Prolezeš to? Ne. A rozbít to půjde? Tak ne. Medical. Otevř to, ty vole. Mně to nejde.
Ty taky ne. Ale já tam chci. No nic. Dobrá. Když to tudy nejde. Tak tady je konečná zatím. Pojď sem, já si tě přicucnu. Tady není proud, proto to nejde. Co dalšího? Sektor s výtahy. To je tady. Zase záchody. To hodně o hledání a trpělivosti. Já už jsem byl do prčic. Tady to nebude. Tam se nedostanu zatím. Schopnost nemám. Můžu to dělat jednoduše, že? Máme se, co pak to tady je? I'm here. Hodej mi ten rotačák. I got in a little scrap. Name's Horowitz. Stalin! Is he gonna be okay? Don't look at me like that. Stalinovi I'm zbraň. fine. But Wells is still in there. You gotta get him out. Who's Wells? My squad mate. We were hunting a runaway altered item. We Pak followed máš it svůj down tým, to the no. clocks. The clocks. A threshold. The Bureau sealed it up years back because of all the clocks. We followed the altered item inside, but the way it was acting, we weren't ready. Me and Wells were the only ones to make it to the motel court. He was right behind me, but he never showed up on this side. I'll go find him. But first, you need to get to a medic. Wells is the medic. Please, you gotta get him out of there. I'll be fine, really. Roop can patch me up later. Fine. But I'll be back for you. I damn well hope so. Just use the motel cord there. It should get you into the clocks. Sorry, the threshold. Tak já jsem nejlepší medic, máš ho tady přede mnou do prdele. Matter of time. Tak si to aktivuju. Pardon. Tak. Bolí tě hlava? Už nebude. Dobrý. Známý notification, co se bude dít tady? To musím podržet. A už jsem zase na tom motelu. Zase nemám klíč. Budeme přihazovat. Halo, je tu někdo? Jeho tým říkal, že je někde tánský motel. Kde nevím. Já jsem se nedíval do prčic na ty hodiny. Každý čas určuje určitý dveře. Tady je kolik? 3/4/10. Jo. A já je musím správně určitě nastavit. Kdo si zastaví? No jo, šalen asi. Je takhle. Hej, nekecejte, že já se budu muset vrátit tam a zjistit, kde jsou ty hodiny. Počkat, když to před to. No. Takže tam je. Za 8:30, za 4 spíš. Za 8:30. Jasně. Točíme se. Já jsem se kurně podíval blbě, já to nestihnu. Ne, já to nestih. Dova.
Mám to! OK, jeden čas nastavený. Tyhle dveře zavřem. Kolik, že? No, kruť hlavou. 2 minuty po půl 12. Už se blížím. Já se trefil na poprvé, borec, ok. Tak 2 hodiny bych měl. Hledáme jeho tým nebo doktora. 3/4 a 1 minuta, vážení. A 3. To jsou stejný vrata. Nice. No. To bych měl asi zmáčknout ten hasičák. Dostal jsem klíče, můžu zase do dveří, tam budou další, nebo co? Tady bude tentokrát. Jo. Stejná místnost, přepni tlačítko. Spláchni. Vyčisti mísu. Aha. This Wells guy can't be far. Wow. Jo, já se pak můžu vrátit zpátky. Dobře, dobře, dobře. A teďka to tady je vylepené. To je to teda coordination. No jak se tam... Jo, jasně. Ježíš. Dobrý den. Otevřelo se mi něco, ne? Já nechci uskákat jakože dole. Já nemám co hodit. Už jsem zpátky, a co? To všecko. Já jsem na opačné straně, takže já půjdu zpátky celkově. Logistika. Jo. Tak tudy, no. Tak jdem. Oj, oj, oj. Orlik, doj, doj, doj. Už jsou tu. Všim. Ty vole, ty mi napřáhli jako. Jo, neříkej, že tady ještě něco chodí. Jak číhaj. Dobrý. Je down, mám 1% hápa. Jedna ku jedný to bylo. 1 ku 1. To jsou barvy, vážení. Kdybyste náhodou nevěděli, to jsou barvy.
Vážení, já se omlouvám velice. Já jsem si musel odskočit. Teď za chvíli vyřeším. Ale to jsem nechtěl. Jo. Tak jdem na to. Minecraftu taky skáčou. Ani ten čas tady stejně neměli, takže bych se neměl čeho chytit. Vylez! Se taky mohl krejt, že jo? Ano, dveře teďka. Vedle ho, frajere, vedle. Prdelky. Jo, to se stane občas. To je všechno? Jo. Tak, open go. Se tu máme kolik? 6, 4. Jo. Nic moc, ale nevadí. Přežij. Oldboy. No. Jít maršála, to mě čeká stejnak, takže. No tam ne. Bude dolem, že jo? Nebo horem. Je přístup zamítnut. Ve spodem asi. Tak tudy ne. A podíváme, co tam je. Mohlo být i přes ten výtah. Kam vede ten centrál? Oprčit. Vy máte ten výtah. Já nechci záchod, teďka nepotřebuju. Tady. Pak doprava. Je to tak? Jo, tamhle by měl být výtah. Takže promítačku mají na stejném místě. Takže to potřebuju. Patroveš. Dneska bych to rozhodně chtěl dostreamovat.
Tak. To jsem blbě. Jo, to jsem blbě. Ale ještě jsem nebyl tady. Když kouknete, tak na levé části po vaší levici, po mý levici taky. Jinak napravo, takže já bych tam mohl se běhnout a podívat se, jestli tam něco není. Třeba tam bude něco navíc. A pak se sem teda vrátím, no. Můžu se tam i portnout, tam byl portál. Jak to bylo? Po levici, po mý pravici. Držba tady funguje, už to opravili z minula, tak... Nice. To tudy? Ne, to musím do hlavní centrály. A proč já se tam... Do prčic! Já jsem se tam mohl portnout, že jo? A pojď. Běžíš dobře, masere? Jo, běžíš dobře. A co mi je jedna abilita teďka? Rychle cestování, já jsem línej tam doběhnout. Kde seš? Tak, po mý pravici, jo. Teďka je to po levé straně. Zdali to bude otevřené, nevím. Jo. A je. A je. Vemte si rodlik. Ani nevím, jestli se tam dostanu. Tak. Je tady ještě jeden, čau. Nebo dva. Ty levitanti. A mě nechci, aby spadly, jako. No tudy to rozhodně nejde, že ne? Já jsem u toho ještě tak daleko? What the fuck? Je tam nahoře? Jak já se tam do prčic dostat? Lekáš mě. Nelekej mě, bude dobrý. On tam se ale nedostanu, že jo? Ještě se běhnu teda. Ještě zkusím ji jednou. Možná, že jsem mysnul nějaký dveře. Tady je port, tady je port. Jonatorová kancelář, tam jsem nebyl, ale to je ve vyšším podlaží tohle. Dobrá, ještě by tady něco mělo být. Se nacházím tak nízko. Nejdi ztracenou. Lékárnu. Ta ženská se mnou tady, ne? Co to tady? Securityák. Za ním bych měl jít taky. Čau. Co mi dáš dobrýho a řekneš? Jo, jsem zpátky. I've been getting reports that something's tearing up the training grounds. Might be worth checking out. Servisní. NIPC, anti...
Hiss tady je nový. What do you know about the Hiss? Not much, only what I've seen. Well, they use the same tactics that Marshall and Salvador taught us, which makes me think that the Hiss haven't completely erased the people inside, which is a pretty fucking horrible thought. Or they're just using whatever they find in their victims' heads. In any case, they are really eager to get inside the power plant. Why do you think that is? Shit, I don't know. They want to make my life harder? Nic víc, nic míň. I should be going. Ty toho moc neprozradil. You gotta lock down the lift. Blockages in pipe C through F. Is the clock back? Vec. Je tady. Ještě tady musí něco být. Je, tam ne. Říkali jste, že umřu? Ne, to by se nestalo, co tady máte. Konvertor tam nepotřebuju. Tak vytáhnu. Výtahem to jistíme. Jsem tady, jo, do 3. patra. A to jste vy to nemohli říct dřív? Že to má ještě 3. patro? I přízemí koukám, garáže. Parkovací místnost. Jo, ale já k tomu do prčic nemám kartu. Koukám, že se musím. Dá se to nějak obejít? Jmenuji si... Kde se nacházím? A tady další výtah, a tady jsem nebyl, super. Ale mi to k brdu. Máte přístupové karty? Uděláte nic? Jo, nákladní výtah jedem. Dolů. Save the hold pozdějc. Čade. Co na to, čade? Čad je mrtvý. Kurňa. Jsou otravní vši. Se to vyplácí chodit tady znova, no. Počkat, dá se tam vyběhnout? Do toho 3. patra. Tady má být výtah, jo. To byl blbost. A ještě kousek jinde, no. Otevř. Už je vybraná. Já už vím, kde je výtah. Malý moment, hnedka se budu věnovat.
Jel jsem zpátky. Omlouvám se vám moc. Řešil nákup. Sluchátko si musím vzít. Jeden prdlej vejták. Neříkejte mi, že ještě... On bude asi tady někde. KFC. Tady je výtah. A mě svezeš. Overplant. Vážení, asi trochu bloudím. No. Prčic? Ještě něco musí být. Aha! Ne! Vodíky jsou haj. Se podívám, jestli tady je nějaký progres. Mě zajímá. Chtěl bych vám hudbu, ale nemám. Nevím, jestli to bude fungovat. Ne, nemám. Ale se do toho ani hudba nehodí, co? Tak nic. Tak dělej, loaduj. Já ji musím vykuchat, jak králíky. Kolik mám? Já to jsem nechtěl. Právný konstrukt. Nedočítáš 16 000. O, doprčit. Málo. Nemám ani jeden. Nic se neděje, fajn. Tak jo. Nebyli smradi. To jim nedaruju. No je pumpa, to nechci. Jsem na blbý straně. Nedrbej. A tam něco levituje. Kámo, chci s tebou pokecat. Ventilace. Tady jsem asi nebyl. Nebo byl?
Uvidíme. Byl, nebyl. Byl tu byl, nebo nebyl tu byl? Mám, že mě to vezeš. Uvidíme. PC Plant 1. Jo, jsem byl. Končic. Ale dědo, řekneš mi něco? Počkat. Späck. What illa päätti? Paska mikä paska. Vaska, vaska. Vaska, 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 boom. Kudy? Dělá ze mě králíky toto, ne? Vaska, vaska. Tak zase dolů asi. Ale do prčic, kde to je? To není. Jakože tu teďka stojíš. Se může stát jenom mě? Ujel mi výtah. What now? My old enemy the clock is blocking the pipes. You need to deal with that shit. He is very clever. He's trying to sneak in. We got him caught with his hand in the fish trap. Get rid of him. Dobrá, no. Tak někde okolo trubek. Ale kde to je? Look alive. Director on deck. Ušuj. Počkej, nevíš nějaký informace? Pipe see through air. Crew feels a lot safer when you're around. Nevíš nic. I should be going. Right. You gotta lock down the lift. Hele. Set. Já se tam nějak musím dopracovat. Pumpa, konvertor. Kde ty čuňáci vodou? Centrála. Tady jsem nebyl. To mám plný. Vás kraftím. Že máte 20 míst, něco takového. Vyhodíme to, přehodíme za tohle. Okay. Na záznamy zatím lidi prdím. Ještě malý moment. Dobrý, v pohodě. A co to je za Rubikovku tady?
tím mám dělat? Aha. Jo, neřvi na mě, nemám tě rád. Nejdu zatím. Je za výtah. Dobře, tak půjdu nejdřív tam. Luky, jo. Pak mám ty své. Já jsem z té druhé strany, ne? Tady nic není. Jo. Last chamber. Tam vyskoč. To trapný holka, víš to. Tak. Už tady vedou schody nahoru, nepřiběh jsem tudy. Jo, přiběh. Nice plant. Počkat, tohle bylo zakopaný, ne? Nebo to bylo tohle? Do training. Něco bude. Takže tudy. Tady ještě je. Je tu někdo? Není. Jsem byl? So I just read this? Welcome to the Ranger Field Training course. The course must be completed in the specified amount of time. When you're ready to start, press the button. Is that all, or? I always did love obstacle courses. Course starting in 5, 4, 3, 2, 1. Go. Aha. Dobře. Takže jdem trénovat a tak dál. Jdu zabíjet. "45 seconds remaining." No na to pár sekund. 30 seconds remaining. Není tady další, že ne? Že ne. 15 seconds remaining. 15. To nestíhám. Course failed. Try again, Ranger. Co to je? Stihl jsem to? Na to nestihl. Že ne. Musím znova, ok. Trošku rychlejc. Get ready, Ranger. Course starting in 5, 4, 3, 2, 1. Go. Okay.
Jsem pomalejší. 45 seconds remaining. No tak pojď. 30 seconds remaining. Proč mi to tady... Jo, vím. Jdem to! 5 seconds remaining. 5 sekund. Honem. Come on. Dobře, no to je dobrá broka. Tak ještě jednou. Get ready, Ranger. Course starting in 5, 4, 3, 2, 1. Go. Nazdar, Voro. Vítej. Nechci. 30 seconds remaining. Vím. Pojď. 15 seconds remaining. Pojď, dělej. 15. 5 seconds remaining. Dal jsem to, ne? Course failed. Try again, Ranger. Fuck you, awkward voice recording. Já tam měl projít. Dobře, tak znova. Get ready, Ranger. Jinak se dál nedostanu. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Pojď. 45 seconds remaining. No, to je super. Do prkiny ohrady. Co mám za hry? Mám jich 30 hodně. seconds remaining. Ale utíkej do prči. No nechci. 15 seconds remaining. No dobrý, 5, no. Five seconds remaining. A. Complete. Congratulations, Rainer. Jsem tady. Tak, máme energii. It's protecting itself. Mám různé hry. Podívej se na stream. Někdy na nějaký záznam. Jo, jak já se k tomu dostanu? To nejde loknout. Hele, začalo to rozbit. Trezor? Ne, level up. Ubraň se těmhle. To zas bude porod tohle. Ale nevím. Nice.
vydrží štít, nevím. Dokud nespadnu. Můžu s tím běžet? Nemůžu. Ale funguje to. Jo, tak udíkej. Jsou další. A tam. Samozřejmě klasický štít taky stárne. Nemusím tady skákat, ne. Vole, ještě kousek. Já to tady nevidím do prčic. No pojď. Neříkal jsem, že ne, ale že prostě zatím nemám. Jako... Tak, 4 ability pointy, pont do prčic. A můžu to po nich vrhnout? Ne. OK. Není dobrý. Jo. Tamhle seš. Potřeba bych ty jejich hápka. Já momentálně hraju Controls. Takže... Samozřejmě, když nějaký stream bude, musíte mít zvoneček, odběr a tak, abyste věděli. A taky sledovat sociální sítě někdy, že jo. Jo, já nemůžu střílet. Trošku ryto, no. Tak, nějaký hápka by tu nebyly. Portál by to chtělo, tady nejbližší. Víš, že CSGO je rank na zóny? To nevím teda. To teda nevím. Mainstream. To je pro mě novinka. Move zóny jako? A myslíš move zóny přímo? Nebo jak udělali ten mod? Už nevědějí, co by je. Co se to tady válí? Zvláštní. Jo, tohle už nepoberu. A něco musím zase odstranit. Tak. Tohle dáme do pryč. Další body. Samozřejmě, že se to dá vykraftit, že jo. Když to seberete, tak vylepšit, kecám. Počkat, kudy ven? Počkat, tudy myslím, že jo. Je to tak. Já chci odsaď. Ne, já musím tam tudy, jak jsem přišel, nejspíš. Kde to ale bylo? Tady bylo tohle. Fuj! It's not this. Něco sebral. Execute his nodes. Ty je kráso, kde to je? To nechci. Bude jít odsaď. Nebo jak to je? Tak já se musím dostat. Jo, tudy. A tohle nejde. Odsuď.
Jo. To stále není ono. Držím rovně. Nemám žádný waypoint. A jestli jsou tady. Kurňa! Ten mě naložil jako. Ty vole, na co mám ten štít teda? Controls. Teďka to nedávno vyšlo. Kde se tam objevil ze zdi? Jestli znáš... Je krása, teďka si nespomenu zase. Já jsem to dneska říkal. Bože, hlavoděravá. No, já si vzpomenu, ale teďka na to myslet. Vzpomněl. Máš různé schopnosti. Můžeš se to tam vyčistit. Jako osobně za mě, jo. Jediný, že občas trošku člověk bloudí. Ale není to tak jako strašný. Takže těch místností tady je hodně. Já si teďka snažím, abych se dostal k samopalu. Tak, abilitky. Energie mám málo. To stojí 3. Ale nese. To je shield. Nechci. My máme schéma zbraní. No, já bych řekl, že teďka to na Steamu nenajdeš. Steam má větší problémy. Pojď sem, puso. Už mám 3 zbraně, jo. Tím už umírá. My jsme si tam dali. Takže to je headshot, když ho trefím do hlavy. Mám 3 zbraně. 2. Dobře. Scott. Jo, to je ten samopal. No fajn. Jak bych si... Jak by si mě přidal, záleží kde. Najdi starý klub, no, ale to tady není. Škoda, že jsem to tam nechal. Já se zkusím portnout někam. Na jiný sektor. Stovat. Normálně napíšeš, ne? Ale doporučuji ti mít stejný nick, jako máš na YouTube, jinak to nepřijímám. A z CSGO se dostává málo kdy. Mám Hunta, The Hunt, Shadow the Hunt a jiný hry takhle. Což taky už jsem streamoval. A je to docela sranda hrát ve dvou. Můj kluk dokonce i vyhrál. CSGO už je taky pase, tak nějak. Ono je mnoho her, já nevím, co je zadarmo, nemusíš do toho investovat. Třeba Black Squad, pokud mi neblbnou, kde bych asi neměl být.
Rad 6, co? Se dá přečíst tohle? Tady už nic nebude. Jo, CSGO. Zkus si nainstalovat Black Squad. Tam jsou CSGO prvky a mnoho víc. A takhle dřív mělo vypadat CSGO. A pokud ti nezlobějí servery, tak se na to napojíš. To mám v plánu taky streamovat, pokud to nebude zlobit. Tam můžu zalobovat prostě lobičko soukromně a dát tam nějaký klíč, prostě kód, abyste se napojili. A nemusíte mít třeba mě i ve friendech. Což takovýhle hry jsou suprový na stream. Z jednoho prostého důvodu. Já jsem chtěl travelovat. Z jednoho prostého důvodu, že se tam dá soutěžit. Nechci být. Já bych měl být tady někde. U příčky, u giveaway a tak dále. Jinak hraju Dauntless. Tam si tě rád přidám. Je to přes Epic Voucher. Můžeš to mít naházený ve Steamu. Je to stejný přesto, to je jedno. Ta hra má velký potenciál. Fortnite to je... nevím no. To nemělo stát nikdy vzniknout, nebo takhle, mělo to vzniknout, ale neměli se k tomu pouštět 3letý děti, to už je fakt vrchol. Tak, já to musím prošmejdit a najít cestu tady někde. Abych měl jít. Když pojedu tím výtahem. O Yoshi! Seš! Tak. To je kripl, on má mířený, jo? Ale to tady zdechnu zbytečně asi. Ne, nezdechnu. Počkat. Migrate best to controller first. Kulky, co zahýbají za roh? To chci. Nebo větší zásobník? Asi nezahýbají. Kam já jsem to chtěl jít? Tam. Kdyby to bylo 3. patro? Jako nikomu to neberu, no, ale spíš byste se měli učit a vědět něco, protože vědomosti jsou důležité. Nemůžete ani napsat ahoj. Je to blbé. A jak tomu vás mají více rodiče, no. 2 hodiny, já jsem se na chvíli tady zakous, no, stává se. A vedlejšáku je tady docela dost, no. Dá se tady se sbírat, pokud hodně prozkoumáváte.
Ten dobře. Zase se mohl portnout. A je místnost. Dobrá, no. Tady ne. Je to všechno na vás a vaše budoucnost, je vaše. Ty výtahy normálně jezdí jak potrubní cesta. RSN Coffee. Tak. Můj favorit je Dauntless. Nikoho do toho nenutím, ale je tam velký potenciál a mám z toho dobrý pocit. Jako z téhle hry. Takže najdi Maršála, já už tě chci najít, ty si čáku jeden. Maršales! Tam jsem to vles. Počkejte. Tady... To prčic. Tak ještě jednou. Plně až dolů. No nic, já si tady asi pustím hudbu do toho. Tak jo. Já si musím vzít sluchátka, abych věděl, že to hraje. To je hustý. To je hustý. Šalali, šalala. Hraješ, nehraješ? Hraješ. A jak mi nefungují klávesové zkratky, no to... No jo. Nič. Prčič. Nič. Jak to? Jak to? Tak kde je ten maršál? Maršál Vokurka. Co? Počkej, já nemůžu. Tady, nakrm se. Dobrý, já bych řekl, že půjdu dobře. Teďka momentálně možná, že to mohlo být i rychlejc. Že tady něco prostě musí být. Secure, doprava. Ale to tady nemám klejvnutý nebo co?
by to mělo být čistý. Právní konstrukty. Já chci ten mixér. Budeme šlehat. Když to mixér není, to bude nějaká plazma. Je vylepšení, jo. To lesa nevylepšuje. Kolik to stojí? 24 000. Intrusive pattern a strálník blipu. 8. Jo, to půjde. Level 3. Ale už tady mají level 5 a já mám level 3. Počkat, takže teďka trochu s mapou. Uhni. Panoptikum. Tam budou vystavený opice, jo. Kurňa. Nekvalitní beton. Projdu tamhle, bych měl projít na druhou stranu. Co to tady zase je? Co? Sebral to? Shield boost? Tak co chci? Jestli odloknu další. Ty. Nechci, ne. Jednička. Play. Možná, že jsem to neměl vyhazovat. No. Boostování štítu. Milý. Tam nechci, ale. Jo, jsem se zatím nedostanu, musím najít jinou cestu. Z kvítahu. Dobrá, no. Big čupko! Kubo! Musíte mít dost energie na tohle, no. To je na hovno tohle. Dělej! Kukuč! No, se povedlo. Já mám rád tu bouchačku prostě. Ale vybuchuje. Tak se nakrm. Automat nevezmem. Japonce Ando. Kurňa! Tak. Kde jsou? Že to musí být. Kuči.
Počkej, můžu vzít tenhle stůl? Ne. Takže právě jste prodělali na burze? Jo. Vaši a zblbli jste mi, já teďka nevím kam mám jít. Kam jsem to šel? K výtahu. Jo. Je to tak? Ne. Secure. Je na druhou stranu. Jo. Prčic, kde to je? No, ale je to zavřený, proto jsem šel zpátky vlastně. Jo. Secure. OK. Já už jsem byl. Tak. Je škoda, že to nemůžete vystřelit, jo. Jo, a proč tu jsou? Tak já se tam dostanu. Já mám střílet tady přes oko, nebo co? No, pusenky. Čuba. Ne, co děláš? Já nevidím. Dobrý, aspoň to rozbiju. Ale přes tím říct, že se to tak pitomně střílí. Otevř to, ty kráme! A dál. Dobrý, no. Teďka mě tu zabije, no. Jo, to je taky zlý. Dělej, ukaž se. Otevř mi to, buď tak hodnej. Počkej, ty jsi taky kreješ už, jo? No na něj nevidím. A dál. Pip, pip, čas k obědu, vyberte si oběd. Tak, tudy to nejde prostě. Nebo se mi to otevře, až je takhle prostřílím. Je. Jo, dělá si čák do huby, aby se snažeral. No, jak se to mám kurde sebrat? Otevř ty krámský dveře. Vytrhnout se to nedá.
Projet taky ne. Počkáte, já to zkusím. Teď už to nepípá. Prosím, jedny dveře. Kurňa, co to bylo? Tady ještě někdo je? Dobrá, tak kudy? Hele. Na hovno. No, logická místnost, tam se nedostanu. To musím výtahem asi. Už je tady Cripple znova. Okay. A krm se židle. Nějak tady musím projít, to není možný. Tu nechci běhat okolo jako. Secure, no k čemu je mi secure? Počkej, ale tam jsem něco nenašel. Kurňa, odkaď jsi vysral? Doplním hápka. I-body, P-body. Tady je ten výtah, ne? Další výtah je tamhle a tam je neznámá místnost. Jsou tu zás. Survival taktika. Fuj, už jsem myslel, že se zvednu. Reminder. Tady je výtah, je to on. Jo. Takže opatrovejš. Proč? To je jediný průšvih. Jediný a venku je kurevský teplo. Marshal PD. Plíny. No tady to je stejně taky hodně neprozkoumanýho, to musí být v tamté lokaci. Můžu jet ještě veš?
Fuj, jsem se lek. Najdi maršála, no. Najdi Maxe Payna určitě, že jo? Počkej si, já teďka svačím. A je tady na hovno. Nice. Konečně něco, co se hodí. Ale proč mě tady průdžej? Secure check. Tady je to stále zavřený. Ježišmarja, podívejte si, kolik toho tady je. Můžu skočit dolů. Šikovnej systém. Počkat. Atlas Chamber. Byl jsem tam. Nebyl. Protože ne. Ale jak se tam dostanu? Turbína, tam nepotřebuju. Centrální instant block. What? Už jsem byl, nechci. To hodně ohledání, no? Bych si měl dát voraz. Tak. Já potřebuji semhle. Koridy. Co tam mám ještě? Úkoly. Headshot grip. 16 minut. A já nevím, kde to je. Dobře, no. Musím to tam vyčistit nebo najít. The containment sector, the Panopticon, is home to the altered items we find and contain. It is a maximum security prison. It's a vault for the most valuable treasures on Earth. Jo, dobrý. Možná, že bych měl jít za Emily. Yes. No. Trošku problém. Asi musím procházet ty poznámky. Jo, to jsou tyhle, ty jsou dost silnější, no. Ještě bylo. Pěkty. Trošku znevýhodněnej, neumím anglicky, nevím moc. Ten trezor mám.
Nějaká čtvrtce, nějaký rostliny. Tady rostou vánoční stromeček. Vánoce? Vánoce. To byl donate, viděli jste? Takový jsem neviděl ani nepamatuju. Mail room. To já nevím teďka, kde je mail room. Mail room, tam mail room. To je jinde. Nejbližší transport je tudy. Kurde. Tudy by to mělo být nejblíže. Tam to nejde. Je to prostě zavřené. Prčice. OK, tak já se holt musím vrátit, mám na to 16 minut. Black, Centros. A... Teďka kam? Sektor výtahu. Na IPC plant, když půjdu na plant. Tak se tam taky nedostanu. Field training, tady už jsem byl. Trainingový, ale tam ty černé lokace mě fakt štvou, jako. Na vodu nechci. Nechte kytkám. Ne, špatná strana. Tak. Research sektor. Sektor. Jestli to není tady. Tak to rád našel, že jo? Hodinu a půl hodiny tady bloudíš. No, proč ne? No. Tak šup, šup. Jo, Quantum Break, vidíš, vore. Quantum Break. Astral, Fire Break. Tady mám neznámých lokací. Dopředu, doleva, pokud to půjde. Nebo si můžu stačit doprava. Aha, já se tam nedostanu, jo. Tady nic není. Něco tu být musí, vážení. Psychologie. Tady to není. To by mohly být dveře. Jak můžu být od toho tak daleko? To by mělo být za tohle zdí, jo. Možná tam ty dveře. Tak počkej, kam bych mohl jít? Zkusím dolů po schodech. Možná, že bych měl jít nahoru. Uvidíme, všecko prolezu. A tady je jenom šeltr.
Už jsem tady byl? A nic tu dalšího není. Když to opatrovejš? Nebo opatroníš? Nesebereš. Dobře, rozbiju to. OK. Kde seš? Jo, ale ten zásobník na to nestačí. Prdele. Kurně. Něco tam musí být. Už to prostě seberu. Tak. Z 23% zdraví. Dvojkové, jo. Co z toho vyhodím? Z těch asetů. To vyhodím. Už mám. Crafting to. Jo. Nevím, no. Mám špatný build. No, tak to zkusím takhle. Mě tam nenechají ani dojít. Doktorova kancelář. Tady jsem nebyl snad do prčic. Nebyl jsem tady. OK, doktore, řekl jsi nám to velice dobře a moc a hodně a všecko. Darling. Miláčku. To je všecko. Ono ještě. Tak, ale co dál? 9 minut, já to tam nestíhám jako. A Stray Maze, tam bych rád se podíval, to by možná ještě vejš. Tady jsou ještě dveře. Fuj! Mě to zavede. Jo, a já tam musím najít cestu. Dobrý, dámhle to. Dostaň se do místnosti s poštou. Tam se nedostanu. To je něco s tímhle. No, správní místnost, super. Phantom Breaker. Jít sem, aby se to změnilo. Počkat, možná, že nemám vyvolat poplach.
Musím hodně být rychlej. Tyhle dveře nejdou. Kde se to bude měnit? Tak. Hele! Jasně. Tady je určitě cesta. OK, ten nábytek mě tu překáží jako. Tak znova. Já nemám energii do prčic. To mě to stihne změnit, že jo? Ty dveře tady. O bože, proč? Já potřebuji tímhle směrem. Mrška. OK, změníš to zpátky. Tady je cesta, jak se mám dostat dál, jo? Mě to tam nechce pustit, já bych měl běžet rovně, no jasně. A já to musím stihnout, až se to otočí. To vypadá stejně. Ne, nechce mě to tam pustit prostě. Cigaretový automat. Teďka se to předělalo. Tak to. Vývojete hlavolám. Nic, já se tam nedostanu. Za zpátky na začátku. Protože když se to otočí, tam se určitě otevře cesta. No, to tak musí být, tak. Já se tam prostě nedostanu. Oh, bože, proč? Ty nechceš pustit dál. Já půjdu za tou Amy, třeba zjistím nějaký informace, pak se sem vrátím. No ale mimo ten detektor se nedostanu. OK. Ups. Musí to nějak jít. Tady jsou dveře na levé straně. Jo, všude jsou dveře na levé straně. Nečkat. Je hlavolám. OK. Tak, teďka by to mělo být default. Já potřebuji do toho pokoje.
jasně. Kurňa, ale kdyby se to aspoň... Tak znova. Tak, opatrně. Už se to tam otevře, že? To je... Dvakrát to musím projít. Já si nestihnu. Oběhni to 4krát. Dokola. Pozdě! Se. Jo! Je to tak, jak říkám. Jsem. Dobře, naposled. Teďka by se to mělo měnit, ty vole, tady nebo tam? Když to proskočím zpátky. To mu udělám moc pomalu. No, nevím. A proč mi to ukazuje jako... Když to může být míň, ale určitě tady něco bude. Tady jeho místnost, no. A už jdou. Já, co by tady byly ty kuličky? A tady ještě zápisek. Mám jeden. Jo, to jsem se bral předtím. Astrální. Severně. Tady je návod, ne? Počkat. Severně. Nově dvakrát. Projdi místnost. Objekt on power. No, tady je to vyškrtaný. Já jsem se měl dokoukat na ten film, že jo? To už to nejde pustit. No. A nezničit webku. Hoši. Do prdele, teď jich tady bude 3krát tolik a je nezničil, že jo? Bože, bože,
trošku dropance. Jo. Jestli si nedostanu, tak si dám pauzu, vážení. I tak, když strašně chci dostreamovat, tak se to daří. Velice. A kdybych si dal nohy na strop, tak je to brnkačka, co vy na to? Očade. Pož... Jo, tak proč mi to předtím neukázalo, jako? To bych tady nemusel bloudit, jako. Jako. Počkat, v kterým patře? Nahoru ještě. To je až tamhle naproti. Zvláštní. Ještě se tam dostat. Že tam se nedostanu. To není kudy. Vyspí se. Tak celou dobu to tam nebyl. A jak se tam dostat? Sprintuj shiftem. Když použiješ shift, budeš moct sprintovat a utéct z blástu. Pokud vidíš indikátor granátu, je to varování. Je čas se pohnout. Šupky. Jak se mám dostat do toho patra? Tam je výtah naproti. Tak asi výtahem. Je to ve stejným patře. Ne, nechci šotr. Kde je ten výtah? Je takhle, když je to tmavý, tak by to mělo být níž? Tak to je tím pádem až dole? Paranormální psychologie. Tady jsem nebyl! Ne. She's in trouble. I need to reach her. No, máme problém. Výtah?
Jo, takhle. To tady nejdřív teda vyčistíme, no. Prčica, proč se to... Asi se musel projít... Jasně, asi se musel projít některé ty části. Ty vole, to zas bude. Počkat, tudy ne. Jaj, běž za světlem, Osere, běž za světlem. Tak. Pozor, klouže to. Para, normalita. A do prdele. To mám. Proplovnici. Konečně akce! Kurňa! Hop! Kopačku do držky dostaneš. To není opravdu. Tak předtím to tam nešlo, to je jasné. Bože. Víte, jak se těžce komentuje, já to asi komentovat. Když tu nikdo není. Jdu se píše, ne jdu. Du hast mich. Dělej. Je dobrý ty barvy ve vodě. Jsem viděl. Máte ředěný vodou tohleto. Moře a moře červené. Tak znova. Já si to tady musím hold přehodit. To mi nevyhovuje. Tak. Mám tady nějakou dvojku. Nechám si. Větší dostřel. Máme tam toto. A být rychlejší. Nice. Lepší. Tak já jsem říkal, že mám jít dolů, že jo? Jo. Psychopati, kde jste? Dobrý. Trojka, nevím, kde jsem se bral, ale dobrý. Možná mě tady zase nevykuchaj. No. Tady je výtah, ale k němu se zatím nedostanu.
Ne, já jsem chtěl skrčit. Aha, tam jsou další. A na ně nevidím. Když si vozej k večeři. Není potřeba používání štítu. Seš, Metku. Ještě jeden. Ne, ještě ne. Ty vole, proč se na ně neposlala? Ty seš. Je to nejde keptovat? Asi ne? Fuj, to je nechutný. Je průstřelný, najednou. Astrální exhibice, jako vážně. Teď už se to vyčistilo. Ne. Dobře. Takový problémy s maršálem, vy nejdřív musíte toto obejít a vyčistit to, nazbírat nějaký boost. Proč ne? A. Similar to an iceberg, what you see is not what you always get. Regardless, this place is vitally important to the Bureau. Information on the astral plane is classified, but we can talk in broad strokes, keeping in mind that these are staggeringly complex systems. Komplexní systém, jo. No, teďka vám vysvětlím, jaký je to místo, bla bla. Jo. Obrácený trojúhelník. Ne, samozřejmě, že tam mluví o něčem úplně jiném. No to budu jíst, frajere, počkej, až stanu od stolu. Až stanu od stolu, tak budu jíst. Takže, je to... Ne, nemám zbraně. Několik mi chybí na mixer ještě. Dost. Tam musím polepšit. Ale tady můžu vylepšovat. Dobře. Štít. Jak to bude stát? Jenom tiskaná. Jo, až 40%. No. Nemusím je vše. Tak pokračuju. Až
boost, jo. Energie, rychlost energie. Já chci ty další, jako. Kurňa, Harry Potter by záviděl. An early hypothesis was that the mindscape of the astral plane is subjective. Doktore, stojí za tím? Wrong. It's an actual place, not a construct of the mind, even though it is with our minds that we enter and experience it. But then one could argue that that's the case with all reality. We've been able to record footage of the astral plane by monitoring the brain activity of those experiencing it. That is the only concrete material that has come out of the astral plane expeditions. Apart from one shocking exception. Astrální planeta. In the astral plane footage, we're always in the vicinity of the. Nebo místo, přesněji místo, že jo. That this, not the entire plane, is what the board controls. We have glimpsed movement, native species, always in the distance, and yet contact was made. We don't have footage of this, a technical malfunction, but when one of our astronauts returned, a brain cloud, an astral fugue, had hitchhiked a ride in his head. It ruptured out, killing the subject in question. It's a relentless predator, pursuing thoughts, minds, lethal to those the entity feeds on. Proper containment protocols are to be observed when dealing with it. Takže... Doktorek zatím stojí, jo? Mám dojem. Interface policej. To tady trochu stlumí. Bude moje koule po večeři, když odpočívá. O můj bože. Ta energie. Je to jako v Dead Space, že tady budu probíhat něco. To zabije, vole! Už sem nemůžeš. Nemůžeš! Já to tady musím zavřít. Já to tady musím zavřít a upít. Koblížky. Koblížky, no jo. Určitě bude, že to musím zatvorit. Koblížku, chvilku postoj. Budeš dobrý. A než se dopečeš, seš svůj. Land is zombies. Shop. Jo. Okay, tady jsem savelej. Nelíbí se mi to. An early hypothesis was that the mindscape of the astral plane. No, se mi tam jakože nechce, no. Jo, a tamhle je čudlo. OK. Pojď pro mě.
Kde je? Puco! To naserem na chvíli. Kurňa, zavři to. Nefunguje. Říkej, že se tu zavřel. No to tam nevlezlo. Můžeš za mnou? Jo, může. Kurňa. Jak to tady zavřu? Aby to neuteklo. Ne! Tady chybí ještě nějaká kostka někde. A? OK. Co s tebou? Ne! A je to v řiti. Nejde otevřít. Jde zavřít jenom z jedné strany. Aha. Jo, takhle. Kurňa. Potřebuji dostat až sem, abych měl čas. Pojď za tačkou a mamčou. A když si to nechám otevřený teda. Nazdar, Trixie. No to nemůže po schodech. A může. Kurňa! Dobře, já to zkusím tady zavřít. A už je mrtvá stejně. Už se dostalo dál. No, se povedlo, ale... Ne, už je zase venku! Pojď dovnitř. Pusu. Tak. Těžký to polibek. Takže tím hlavním tlačítkem na tom panelu já ji tam můžu zavřít. Otevřít všechny poklopy.
tak tam bude bezpečno. Entitu. To bylo dobrého k obědu, Twixy. Měl párečky. Lehce vyhuzené. Tak, další pokus. Doktorský. Okay. Já to nejdřív vypustím a pak to musím zase zavřít, jo? Což je složitý. Okay. Musím obejít. Major target, NIC, ježíš, on je v tom, jo. Mám tě, ty svíčko. Když se otevřelo tamto. Tak to zabralo. Takže on je v tom a já bych se potřeboval tam portnout. NIC search. To vím kde. Someone answer, damn it! We need backup down here. Marshall, are you still there? Marshall. We're so close. We need to hurry. Kráso, co je tohle? Ukaž hlavu. Kurňa. Kso. Tak. Do prčic! Má to 19 minut, abych se dostal za Marshallem. Výtah je zablokovaný. Aha. Kde seš? Já se vypařil. Nezlob, enkodere. Rovnej se. Ještě tady něco je. Já potřebuji za tím Marshallem. Je tam nahoře. Že jsem to tady vyžral všechno. Hoši, já jsem to udělal. Okay, to je na to je dobrá broka.
jsou. A? Neposlušný dostávají hasičákem, to nevíte? Do prdele, co jsi zač? Tak, jeden kýbl by stačil. Jo, to je ten těžkohoděnec. Já přes tu hlavu zase nevidím. Asi je otravný jak veš. Zatím dobrý, ale nelíbí se mi to vážení. Kurňa, já nemám energiu. Uhni! Kurňa! A dost. Uf! Si musíte zaštěkat u tohohle. Krásu, tady jsem to dobře rozkravil. 13 minut. Je to čistý. Tak jo. OK, jdu za maršálem, on by měl být. Takové je CNC. Energy konvertor. Jo. Kurňa, daj si to. NIC energy konvertor. Doufám, že budeš tady. Jsem si to všim správně, jak by měl být tady. Ty loadingy jsou u mě trošku delší, protože už ta grafika je taky stará. To už má nějaký čas za sebou. Ne, že by byla stará, ale tak jakože přes rok a něco normálně takhle na streamech běhá. A tohle je hodně nová hra. Takže jsou loadingy delší. Tak to mamice, to je easy. Trustpoint. Elimination case haste target. What fuck?
otravný jak hovna. A ten čas vám běží pořád, jo, vážení. Kurňa, já ho vyhrál. Šmejde mrdělej! Major je cílem. Školkoté, proč? A s tímhle nezmůže nic ani rotační kulomet nasazený na vejce. Někdy je to rychlý a někdy zase ne, někdy to trvá, to není jediné. Tak dělej. Šup, šup. Mi to dalo tak zabrat se dostat sem. Venku je zase pekáčot. Dobře. Už tady není. Je za bejkárnu. Ty myš. Kde ono to bylo? Oni tady mají česky napsaný hra S. World Boys Club Marš. Není ono. Ne. Takhle ne. Kde pak to je? No do pece se mi nechce. Řekněte mi, že mi utek. Marshall, intercom next to elevator, ale kde? Je u výtahu. Prdelky na fialky, vole. Že tady už není. Chovám já se do tebe. Jo. Vy chcete říct, že mi to ublížilo? Ale k tomu výtahu. Všechno nice a teďka tu není. Nice kontrola. Nechci. Nejde. Maršale!
Parapsychologický výtah. Jsem blbě, ty vole. To musím použít nejdřív, jo. I see plant, yeah. Tam nejdřív musím dopracovat. Dělej, otvírej. No. Intercom. Mám s ním mluvit přes intercom, což je super. Ježíš, proč já jsem tady zase blbě? Nebo nejsem blbě? Ne, nejsem, jsem šikovnej. Fast travel. No a já potřebuji být tady, no. Dohonit maršála je největší ptákovina, protože on má rychle brusle a Maser chodí pěšky. Fáma je taky zábava na tom chatu. Ano. Když víš, že chcípne myš, umře, co pak sníš. Tak. Dolů a doleva. Jo. Jo, vím, že tady je výtah. Tady intercom. Marshall, can you hear me? Yes, I can hear you. Who is this? My name is Jesse Faden. I'm coming to help. Faden? Hold on, I'm setting the elevator for you. We need to talk. She's got that right. More of you? Really? Oi. To bylo rychle. Jo. Mega dost. Odběry stoupají. Jo, YouTube. Jsem nečekal, že to tam takhle jakože rychle proběhne. Možná, že by mě pomohl štít, který nepoužívám. Give me, pojď. Vy nevíte v dnešní době, děcka, jsou normální hry. Tak jdem znova na to. Strální konduity. Já chci toto. Já to si vydělám. Nebo tak. Počkat. Budeme rychleji běhat, když si tam hodím ten perk, tu abilitku. Já vím, nemusím si to.
Je to zabagované. Víte v klubu, vážně. Tady už jsem byl, no já ho tady... On byl tady schovaný, běhá tady po těch lokacích, sičák jeden, ty vole, tady nějaký mega mozek. Takhle se v České republice krají mozky. Tak páni a dámy, použijeme interkom. Marshall. Yes, I can. Who is this? My name is Jesse. I'm coming to help. Já to přeskáču. We need to talk. You got that right. Tak. Pojď se, kde jsou? More of you? Really? Kurňa, neříkejte, že to je všechno. To se lék právě. Je co? Ne, good. Very good. Kolikátka to je? A 12. Dobrá. Použij výtah. Tak použijem výtah. On si nás přivolal. Trench said his team knows all the Bureau's secrets. Marshall, especially. Does she know what happened to Dylan? Co ti stalo s tou bundičkou? Wow. Welcome to the party, ma'am. Marshall is right down the hall. Tak si jdeme promluvit s panem maršálkem, no. Ale až za chvíli. Nová location. Pardon. Tě namasíruju, jo? Pěkně ti tam luplo. Teda bude mít radost. Konečně budeš aktivní. Nedrbej, hro. Marshall is waiting for you in the luck lab, just down the hall. Ale proč je tady pořád mají? Mají jako místo v obrazu? A dekorace? A jestli to loknu, rozhodně. Je takhle, to je z druhé strany. Takhle audience. Ne, já chci mluvit s maršálem nejdřív. Čičinka! Myšiši, myšiši. Kámo, mě dneska tak bolí po tom kebabu břicho. Ale nechtěl bys něco na prdění? Když se tady... Dobře, vezmeme si 4 listy. There you are. I was starting to Jo, ona je to maršálková. Jo. Já dostanu přístupovou kartu. Congratulations on your appointment, Director Faden. Já jsem dobrý, I'm ale... Helen Marshall, head of Bureau Operations. Zabere to, než vím. And I assume you found his gun. A já vás najít. Just call me Jesse. Trench told me to find you. He said you could help. And he told you this through the hotline. Makes sense. None of this phases her? Really? Here's the situation. Darling created the HRAs in a lab nearby. We need more if we're gonna survive this attack.
My rangers can't secure the lab alone, not against those things. We need more firepower. At least she seems to know what's going on here. She could know about Dylan. I can clear out the hiss. I'll be your firepower. That's a good answer. Is she testing me? Darling has systems in place to protect his labs. This should help you get past them. We'll talk more after you clear out the hiss. Rangers, let her through. We'll have to lock the door behind you. Sorry, but we can't risk a breach. Seen that funky mirror they're studying down the hall? Heard it steals your soul. Don't worry. You've already sold yours by working here. I see rangers over there. We have to help them.
This way to the lab? Okay. You must like these HRAs. Sounds like Darling built them. And most of the things around here. If Marshall can't help us with Dylan, he's our next best bet. Assuming he's not dead. Or taken over by the Hiss. Let me here. Any idea how to make it work? Hello again, Director. It appears we have a new problem. We need to get the HRA machine working. I've replaced a couple of spark plugs, but this looks a bit more complicated. Darling must have had a system. Randomness isn't in his nature. The punch cards, the symbols, the terminals. How do they connect? I'll see what I can do. So, we need to find all the punch cards. Have you checked the upper floor?
Each punch card should correspond to a terminal. These whiteboard drawings may be important. It looks like he was working on something to do with these symbols. What do the symbols mean? What do these whiteboards mean? Try different combinations. One of them has to work. Já tě vítám na streamu, sorry, já jsem nevěděl, že mám utlej mikrofon, já tady teďka soustředil se na to a nevšiml jsem si to, jinak vítej zpátky, no. Jinak, ještě to jedno zopakuju, tahle hra není jenom na chvilku, že jo. Ani stream, hele, tady je další kombinace. 4, jo, mám to u sebe. 4, to je tady, OK. Čtyři. Že
Hraješ CSGO a koukáš na stream, to je pěkný. Tohle bude na 3, buď 3 nebo 2. Dám se. Kde další cedule? Bratra, jak bratra? Není něco ještě. 34 a 5. level. To není zase tak zlý. Počkej, já to udělal blbě. Jo, chápu. Tohle tu nemá být, ten má být tady. A ve 2 má být kosočtverec. Tak a 5. Chcaný. Ne? A to. Jo, oni mají, aha. Co jsem udělal blbě? 4. Čtyřka má být tam tohle. Aha. Tam nemám. Mají blbě tady. Chtěl pustit správnou dimenzi. Že ve 4 bude tady to. Tady máš 26, to není špatný, já už ani nevím, co tam mám. Aha. Možná, že mám blbě tu 1. Vůbec dal jsem něco do 1. Ne, tady to mám dobře. Tady to mají taky dobře. Trojky to hodím do 2, z 2 to hodím do 3. Ja? No, musím to hacknout, pustit to. Dobře, kde seš? Tohle ne, to je správně. Tohle tady nemá být. 11. level, nebo co? Jo, z 2 to hodit do 3. Tak. A... takhle. No tak funguje, ty kokso. Jedničku mám dobře. Jo, tam je tam. Proto to je jak... nevěděli, jak 2 zkombinovat. Tohle ze 4 do 5. Feedback loop. Nechápu ty čísla. Počkat, z 2 do 1, jo. Hej, to je bordel. Hádanky jsou super. Ne, to je blbost. Já to celý nejdřív vyházím. To
dělat jinak. Takhle. Takhle. Co to tam mají naškrábanýho? Trunk. Trunk je těžký nebo nebezpečný taky. Peek out. Zvláštní. Konfigurace. Takže a nemají to číselně obráceně. Tak. Z dole. Ta jednička je správně, to jsem tam mohl nechat. Máš správně. Tak. To je základ. Ale že to nemá štítek. Ve 4. 4 do 5 tohle. Tak to bylo... By to mohlo fungovat, jako. Tak. Čtyři. A co tam mám já ještě za karty? Tohle tady mám. To hodím do 4. Jo. Jak 33. Nechápu ty tvoje číslice. To jsem říkal, že hodím do 4. Ani nemůžu podívat, to nevidím. A to jo. Zlom si nohy, káčo. Ve hře. 3-3, jak 3-3? Tady máš 1, 2, 3, od 1 až do 5, že jo? A počkat. Tohle sem. To zblblej. A zase OK. Teďka se mi to hodilo na 5. post. Nedrběj se od židle. Bože. Konečně! A vrtej, ty vrtáku. Nebo co seš? Ha, to rozbila, vole, to není diamant. The prism shattered. Darling's prototypes have a lot of issues. We need a new plan. Musíme vymyslet nový plán, okay. We need more Blackrock prisms to make this machine work. Darling has another lab, down in the Blackrock processing site in maintenance. That must be where he keeps the prisms. I've been to maintenance already.
I can find my way. But how long will that take? Nothing here is simple. I need to ask her now, before I go. I need something from you first. What do you know about Dylan Faden? I knew this was coming. Lives are at stake here, and we need this machine working to save those lives. Once that is done, Director Faden, then we can talk. She's right. As much as I don't want to admit it. I'm the only one who can help. Fine. I'll get the prisms first. Dylan will have to wait just a little longer. But don't call me Director. Jesse is fine. I'll call you Faden. Here, you'll need this keycard. Thanks. Emily Pope has set up a base in Executive. Once I have the prism, I'll meet you there. Oh my god, teďka dostanu jenom 4kovou. I'll move out immediately. And keep an eye out for Darling. Finding him might be the key to stopping the Hiss. To je dcera z Wolfensteina, tohle, že jo? It's just one large-scale HRA. It's there now. We are about to be exposed to a different kind of resonance. Bláskoviče. Hostile, viral, invasive resonance. That's what the Hedron resonance amplifiers are for. Taking the protection Hedron can provide us. No moc se to and keeping us from neuchránilo. being wiped out. Jako rozhodně je to moc neuchránilo. Některý teda jo, někteří jsou naživu. Here, this will lead back to Central Research. Nová mise. OK, další vchod, východ. Musím jak vstupit obcházet. Tak. Ježiš, to je daleko. Se vrátím na ten Ritual Division. Abych si přidal abilitky. Hoši, pěkně to tady hlídejte, jo. Ale kudy to do prči zbylo? Nový dveře, počkat, kam to vede? To jsem ještě nebyl. Uhni! No, pojď se mnou. Aha. A další. Ne ability, ale... Nemá co být tady, nešel jsem zase dokola. Ne, nahoru, dobrý, v pohodě. Situation. To prohra. Jaká prohra? Jo, že prohráli? Aj, to je jak ve fotbale. To mi neříkej, to je škoda. To je velikánská škoda, takže můžu si otevřít dvojkový štít. Můžu zvednout, mít více energie, tady je razance, ale já si dám hápka, protože to už začíná nestačit. Kolik? 3? Tady taky 3. Aj karamba. Jo, takže půjde toto. Počkej, to jsem... Otevřel jsem mi nový slot. Hápka.
Další umřu na 11. Dostanu odměnu. 11. No. Jo, tak kolik? Kolik to provařili, hoši? Zbraň, konstrukt. Tak co můžu další zbraň? Mi ještě schází jeden. Intrusive pattern a astrální blip. Jo. To bych mohl taky vylepšit, ale dělat to nebudu. 9:4. To je docela dost, no. Jo, to nehráli se mnou, to je pravda. Tak. A já potřebuju, že... Black Rock, tam jsem byl. Black Rock, tyhle. To se dá ale doběhnout. Já chci do Black Rocku. Čekaj, kde je Black Rock? Mám jít na tu centrálu, jo? OK. Takže to bude nejlepší. Reportnu sem. A 25, 14 mají level. A hrajou děti fotbal ve Fortnite, já v tom, v CSGO. Že to je jako utkání, no spíš v hokeji, jakoby. To je stejnak, no. To budou ty wallhacky a všelijaké věci. Jako neber to osobně, ale víš, že to takhle funguje. Marshall knows something about Dylan. Is he here? Is he all right? HRA's first. They'll help save everyone, including Dylan, once I find him. Can you keep him safe? Like you do with me? Tak, doufám, že mi to nezmění nějaký waypoint. Dobře. Jo. No jo, už se tam blížím. Čvachty, čvachty, čvach. Ta bude vlhká, ta bota. Aby si vyměnit vložky, holka. Já teďka výtahem... Už jsem přeběh? Kecáš. Jo, ale to je na tu přístupovku, počkat, kde ono to bylo na tu 4? Vydrbej. Tady vysáci fungujou, koukej. Mám nahoře 5, ale tam se nedostanu. Já mám 4. Takže já to zkusím výtahem teda. Už jsem sem zalez, je to nějak po cestě. Jo. Když ono je to v tomhle patře někde. Doprava nemůžu, tam nic není. Takže jde počkat. Main. Dobře, tak si jdeme. Mainstain. Někdy trošku člověk musí tápat v těch hrách. Aspoň se nenudíte. Tak. Jsem vysoko, že? Možná ani ne. What fuck?
Tak to byla ta karta někde tady. Počkej, Black, jo, tudy. Dobrý, jsem v pohodě. Kde jste si, čáci? To jsem nechtěl. Ty vole, 4 na projektil, jo. To uděláme prachy. Tohle taky. Já mám jenom 2. A co si to dám na jaký kanon? Usadí na tohle. Já to na brokovnici. Aha, Primes. Já mám další slot, super. Takže... tam nacpem. Tam shield boost. Nebo jo. Je super, super. Nazdar Pepíku, vítej u mě. Tak čau. Tak a kam patří ten další? Ale už je tady zase ta gule. Seš. Jo. A? Je super. Kurde! Počkej, ty si zaplatíš, ne? Já jsem to teďka celý obešel, že jo? A tady musím na tu turbínu nasadit ještě jednu tu baterii. Srovnej se a nesykej se. Tak. Ale nevidím kam. Alright. Dobrá. Tak když to nejde takhle, tak to musí být někde jinde, ale... Aha. Tak jinudy. Jinudy z téhle kaše ven.
Jak to hro? Atlas Chamber nahoru. Můžu použít interkom. Nechtěl se mnou bavit. Do prčic! Tak pryč. Ještě bude za odpojený ten most, ne? Jo. Dobře. Se odsaď vymutej. Vymutej. Ať nejseš kulovej. Centrála tudy. Tak. Teďka musím ven, tamhle. Já se tam můžu portnout. Jo. A nejbližší port. Tam budu se doběhnout, vážení, spíše. Dobře. Sorry, čas se mi to stane. Záchody? Ale. Kolik pindourů už jsem viděla. Mě to ani nepřekvapí, že jo? Páni a dámy, dokonce! Už jsem byl. Ty krásy mi z toho blbě. Pojď. Se netrefím. Já už se healuju. Zas vozíčkáři. Tak, na chvíli klid, vyčištěno. A já budu teda travelovat. Zase tamhle jeden visí. Tak. Počkat. Ty. A tady. Říkám, já to potřebuji sem. Abych to prošel sem, nejspíš výtahem se dostanu. Jo. Tady pak to máme. Jo. Tady bych se travelnul sem. Tady bych se mohl eventuálně dostat. Ventilačka. A projít to tam těma otazníkama. Nejdřív zkusím teda tady. Jo. To by mohlo fungovat. Mohlo, ale nemusí. Jestli já najdu ty správné dveře. Možná, že tady zdechne. Shelter, já nechci shelter. Nebo bych jsem to, že ne? Do prkvančic. Že nevím, jestli je to nahoře nebo je to níž.
Ani ten výtah není napsaný. No tu nechám. Nejsi kontrola. A to jsem nepotřebuju. Semhle ne. Jak se to tam jmenuje, nevím. Počkat, tak já pojedu vejš, no. Jestli to půjde. Třetí patro, druhý patro. Tak co nejdeš? Jo, ve třetí bylo na kartu vlastně, jo. Už vím. Jestli jsem si to zase nesplet s něčím. Tak co? Budu já doprava, možná se dostanu tam, co potřebuju. 5, já nemám 5. Já z bodíku. Kurde. To je takovou patroníž. Zajímavý smajlík. Vidím poprvé, Pepo. Ale jaký 5, no. Jo, je to taková trošku duchařina, no, taky. OK. Tak, teďka jí to uřízne vlasy. Jsem nevěděl, že takovýhle smajlíky fungují. Tohle si moc cením, díky za něj. Rád bych si ho vystavil. Tak. Jsem zde. No. To vypadá, že jsem zase moc nízko. Jau, toto bolí. Když půjdu tam. Jo. Já to zkusím ventilaci, jo. Je moc daleko, to bych jumpnul dolů. Ona nemá energiu. Kurde. Dobře, major. Mám mluvit s majorkou, ne s majorem. A to je kde? Já se chci dostat tam, do prčec. Zboje na ty... Kde bude majorka? Můžeš mi to givnout. Mi to ukázat. 19 minut. Ritual Division, ježíš, to tam se... Jako fakt... Dobře, no tak já se tam portnu, no. To po mně chce ženská. S toho oběhnem. A střevo, tak. Až tady. Aspoň, že tam nemusím stekle běhat. A kdybych byl na Trevlu, tak bych přesně věděl, kam jsem to... Jenže to nemám prozkoumaný, takže se tam jen tak nedostanu.
No. Tak, bohužel. Tak vám všem přeju zpětně znova krásnou neděli. Nový zbraně můžeš mít dostupný. Tak, kde seš ty ženská jedna? A? Láhavé od chlastu. Takže tam. Co jo? Co? Dostal jsem ho? Dostal jsem ho. Ej, jsem mrtvej, proč bych měl být mrtvej? Zatím ne. Prčit! Teď jsem mrtvej. Víš, že takovýhle smajlíky jdou na YouTube? Nebo je to na Mixeru seš? Co? Teď bych měl diváka na Mixeru. To Pepo? Jo. A nerageuje tohle. Když to nejde poprvé, půjde to třeba postý, si pamatuji. Vyčistit brýle. Takže malý moment. Okreši, tak to jo, to jsi můj první divák, moc krát děkuju. A jsem ještě nikoho neměl. Tak to mě velice těší. To je pro mě veliká čest. Samozřejmě díky moc. Tak. Já se mám dostat na Černou věž. Někde Black Rock, Černá skála ve věži nebo tak nějak. Pokračuj, jo, jasně. Se ti to řekne, no. Takže, já se podívám, jestli se tam fakt nějak... Kde byl ten portál? Jsem slepý. A tady. Můžu dostat. Jestli je hra slyšet moc, tak já ji klidně trošku uberu. Travel fast. Někde tady do prčice, já se k tomu nemůžu co. Takže, tudy to nešlo. O, tady to taky nemám prozkoumané. No je to jedno s druhým. No jo, ale kam já se mám dostat? To ty ventilačky, oni mě vyrušili. Ale to je v dalším patře. NIC konvertor, tam je výtah. Tam jsem se dostal. To je sice hezký. A to musí být někde tady prostě. Mainstains. Nebo jak se to vyslovuje. Jak se jmenuju Zduř Beďo, jak se jmenuju na YouTube? Maser velkým, CZ malým, velký H jako prostě hrajem. Tak. Na Twitchi tam mám jenom Maser, CZ, takže
Prostě je všude stejně, akorát, že to je trošku pojmenovaný jinak. Mám tam stejný logo, tak s tím nebudeš mít problémy. Beďo, já mám na Mob Crashi prvního diváka. Ještě seš stále u babičky v bazénu. Co, Beďo? Jinak reaguju na všechny samozřejmě, jo. To akorát občas musíte vydržet. Líbí se mi na Mob Crashi, že tam jsou takovýhle hezký smajlíci. A nálepky. No a na Mixeru taky. Samozřejmě streamuju zároveň i na Twitchi. A YouTube prej upadá, tak nevím. BlackRock, tímhle směrem. Račkeny ohrady. Počti tu mapu. Já se tam nedostanu, ale. Jdu okolmo. Jo, brokolice a brokovnice. Co? Tam zdráž, bojíš se pipiny? Měl bys, protože nedosáhne na chloupky, tak. Teď jsem se splet určitě a nebudu vědět, kam mám jít. Možná, že to jde přes tenhle kanclík. No, vidím. Dvojka, trojka, chvojka. Ježíš, já jsem zase zabloudil na chvíli. Ne, tady mají malou přestávkovou, jak se tomu do prčic říká. Prostě lehni pod stůl a jest na stole jinak, jo. Zlačinovou místnost, jo. To je ono. Tak. Já jdu za tím Jordanem. Rfk. Kudy? Čekat, ty vole. A tady ještě možná nějaká místnost dole, ne? Tady to nejde. Jde. Nazdar. Hele, můžeš mi říct, kudy se tam mám dostat? No, asi musím všechno vyčistit a respektovat všecko. Kudy to nebude asi. Jinak si místnost. Cool pump. Že bych to vzal přes pumpy. Přes pipky se nedostane, jo? Tam je to zabitý. Tak. No. A já můžu rovnou dolů a mám to vyřízený. Tak. Je knoflík. Už jedou. Už jedou. Reakci vážení dolů. Zdravím teda na Mob Crash, na YouTube, na stream, na Twitch. To dneska nakecal. Takhle se bavím ještě víc, jo. Sice samozřejmě, že se snažím věnovat i té hře. Ale zpětně se to dá přečíst také. Tak. Ať jsem na tom podlaží, co já potřebuju. Rozstřel mi hlavu a choď do ní kadit. Zbraně v controls. Dobrý. Dobrý, Pepo. Kebab. Oni tady mají kebaby. Je tady rotační kulomet, no prostě je tady kulomet. Jo. Samopal teda, a pak je tady brokovnice. Já to můžu ukázat, k čemu už jsem se tak nějak jakoby dostal. Tak. Mám 3 sloty dokonce, vlastně mám jenom 2 sloty. Když měl 3, tak můžu všechno klipovat, ale je to jakoby jediná zbraň, jenže je modifikovaná a je prej živá. Tak. No.
Brokovnice, klasická devítka, nebo jak by se to dalo nazvat, s tou se mi hraje zatím nejlíp. Teda už přicházím na chuť i ty brokovnici, samopal mi nějak moc nesedí. Můžete mít 3 personální mody a tady budu moct mít 3 různé ability. Tak co se mi to otevřelo. Asi vám chvilku pauzu, vy to zkoukněte, díky. Takže vážení, já si udělám ještě kávičku, protože mám strašnou žížeň, jo. Tady sbíráte materiál, abyste mohli upgradeovat a tak, já mám přístup jenom do 4, 5 zatím do prčic nemám, proč? Nevím. Mám 21 000, ale mám málo materiálu, takže si nemůžu vlízt. Já tomu říkám mixer zbraní. Tam je zase další modifikace, nebo jakoby další zbraň. Můžu mít zatím připojený jenom 2, nejspíš budu moct mít připojený, ne, můžu mít stále jenom 2, tak. Protože na to tady místo není. Já si mezi tím zaleju kávu, takže chvilku budu zase avkovat, ale seběhnu si, ticho buď. Seběhnu si sem nahoru. Podíváme se, abych vám to mohl trošku víc ukázat. Tak. Že... Máte tady vedlejšáky, za které já můžu dostat náhodný materiál, nebo perky a tak dál. Personální moc, což si pak nasadíte, jak jste viděli tam dole, pod Gčkem, když já jsem zmáčknul Gčko. Zabít 10 čím. Říkejte ještě z ptačí perspektivy nebo něco takového. Jo. Tak, máme z guny. Můžete na něj vlastně klipat ty mody, ty vylepšení. Jo, tady na ten mixer se snažím si vydělat. A může vás to i healovat. Jenže teď otázka vyvstává do prčic, kudy já to mám jít. Já jsem se zase splet. Když mě to vyvede sem. A co skorš. Tamhle ty černé věci, ty se dají projít, ale musíte tam najít cestu. Já když půjdu teda tam, jakoby nahoru, ještě možná dolejc, a taky nedostaneme. Nice room controls, no. A jak to provede? Možná, že bych mohl jít do PC. Tak. Já se tam můžu portnout, ale tam cestu nenajdu. Jo, já už jsem tam byl. Můžu tam docestovat, jo. Ventilačka. Kde ona to byla? Tady jsou ještě nějaké neprozkoumané oblasti. Parapsychologie. Tam bych možná mohl mít teďka už přístup. Logistik. No, mezi tím napište, kam byste chtěli, abych se zatím teďka podíval. Jo. Já to dám na logistik a jdu si zalejt kávu. Díky moc za pochopení.
Tak, já už jsem tady, já se velice omlouvám, trošku občas zabere, než budu moct zalejt kafe, protože my máme strašně rychlou konvici, která vařím týden dopředu. Protože sem občas jezdí děti, tak jsem se s nima složil na to. Jo, dej si dlabanec, to je dobrý. Teď neumřete hladem. Tak. Já bych rád do ty věže. Na ten směr. Továrd, není to věž vlastně, Tower je věž. Ahoj hoši. Kurňa, to si nějak osral oči, ne? Pojď, vylez, babo! Trošku vedle, ale nevadí. Ono se stejně částečně musíte vracet do těch lokalit. To vede. Jo, tam se taky nedostanu. Takže to je tady. Abyste nazbírali vlastně ty, já nevím, co to je, astrální věci. Záchod nechci. Kde jsou? To je všecko? To je nahoře. Je to tak. Secure. To taky nedostanu. Dobrá. Tady asi nic, no. Ještě podívám na druhou stranu. Control condition. Zaseš! OK, tak pojďte. Hajzlik jeden. Ti na hlad. Tak, 22 000. Jo? Pálí to? Nebo dej jim kouř od toho, od huby? OK, tady by měla být vlastně ta pec, ne? Někde. Říkat. Security, jo, jsem se chtěl jít. Ne, na druhou stranu. Je to tak. Tady výtah. Jo, tady. No totiž občas je to tak všelak propletený. Mainstream, ty výtahy snad jezdí dokola, to není možný. Třetí patro, ale to je mi k prdu. To zkusím. Vezmu vedlejší úkoly a pak se tam nakonec k tomu dostanu. Možná, že bych mohl skočit za Amy, tam už jsem dlouho nebyl. Aby mě mohla poradit. No, rád bych to dohrál, že jo. Na YouTube jde 12 hodin, nevím jak je to na Mobcrashi a Twitchi. Tam je taky asi nějaký limit pro mě. Jo, mám Discord. Měl by se tady zobrazovat, ale pravil jsem to, když je hodně zpráv, tak se to zobrazuje. Je tam hosting, že jo, host, Discord. No, his followed you in, right?
Péďa má 896 věrnostních bodů. Tak jo, jdem se jí zeptat, když už jsem tady, počkat. Jestli mi nezdělí nějaký nový information. Hele, to tady nebylo, nějaký nový dokumenty. Se hned podívám. A jo, tady mám další věci, ale to je mi k prdu, protože to nemám kam usadit. Tak to udělám. No. Všechno? Není to všechno. Dobrá, já to tam nechám. To je docela dost, no. Kdyby byl Prime, samozřejmě, že jednu udělám, pokud ještě budu moc, tak udělám, že se vám bude zobrazovat v chatu, když dáte vykřičník. Dejte si vykřičník help a mělo by se vám ukázat, co všechno můžete teďka už hrát. Můžete hrát mezi sebou, což jsem sepnul o pointy. A je tam nějaký pol, což je kulečník nebo něco takového. Tak dál. Když tam toho je. Ruben, OK. Tak já se jí zeptám. Hraje se to výborně, jo? Zatím akorát jediný, co... Hi, Jesse. To bych vytknul. Pozor, mám tady nějaký nové věci. Control point. Motel a kasino. To jsem se jí na to ptal už. Potřebuji vědět o tom Blacku. Dobře, tak neřeknu. What exactly is the Ocean View Motel? That's a bigger question than you might think. You see, I have extreme doubts that the motel is a single place. I mean, look at all the doors inside it. Where do they all go? We know that one door leads to the oldest house, but how come we can only ever open that one door? Dobrá, Béďo, v Maybe to pohodě. open a door, you have to have entered through it. So if every door leads to a different dimension, plane, reality, whatever you want to call it, then I believe that the motel is firm proof that parallel universes exist. Does Darling agree with that? I haven't told him yet. I'm waiting until I can prove it. Jesse Speed. Pěkný nálepky tam mají na tom. V Crash Studio. Takže byl shift. This place has a bad habit of moving around, huh? So you notice the building shifts. Did you know that 39% of Bureau accidents are caused by the shifts? It's true. I ran the numbers myself. So they're dangerous. Oh, very. At one time, a shark got shifted into a meeting room along with over 2,000 gallons of water. It was a tiger shark. Darling's pet research project. I forget what he was researching. How do people work here? Roll people, ta Popová, řekni mi něco, to je ta Emma Popová, to je tohle. You said you're an assistant? Oh, it's just a title. I'm a scientist, a researcher. I work for Dr. Darling. See, when Bureau agents go out in the field, the sites of altered world events, we study the materials, the altered items they bring back. It's always something we've never seen before, and studying them requires new instruments, methodologies, sometimes entirely new fields of science. Emily really loves her job. See, there's no guidebook for what we do here. Everything that happens at the Bureau, including the science, is without precedent. Počkej, Béďo, jak točím videjko. Jo, takhle, tak to jo. Toho pak jsem klidně poustí pro ostatní, sice se to nezobrazí všude, ale nevadí. Máš na to právo. Jsi mod? Tak, teďka tam je hosting Discord, pro všechny by se to mělo zobrazit i na Mob Crashi snad. Tam se to myslím zobrazuje. Pod Streamlabsu. Discord host přesněji. Takže se tam můžete občas kouknout, hlavně si to uložte, ten odkaz funguje pořád. A control point. Tady bych se jí měl pak zeptat ještě jednou na Darlings.
What can you tell me about control points? They're nexus points of the oldest house's unique energies. Now, I wrote a 30-page proposal hypothesizing that we could siphon energy directly from them. Darling didn't even get through the first page before he turned it down. Right. And, has anyone ever used them to teleport around? What? No. What, I mean, you mean physically? No, not that I've ever heard. Ne, musíš tam dojít pěšky, žádný teleporty nebudou. That's how they work for me. What? Really? Oh my god. More tests. Let's hold off on the tests until later, okay? Okay. It's just... wow. I mean, this blows my control point theories right out of the water. I love it. Od začátku ta Emily tady, co ta ředitelka, protože ona si myslí, že tady to je taky ředitelka nějakého úseku. Tak ale ona hledá ztraceného bratra. Jsem tak pochopil. I keep finding traces of Darling, but still can't find him. Where could he be? But he's usually in his office in research, or one of his labs. Dr. Darling has quite a few, all around the Bureau. Could be hiding in any one of them. I check myself, but I Já to do příště schválně zkontroluju, ale mě to funguje. Sounds like I touched a nerve. He didn't let you into his tak labs? Opravím. Not jo? all of them, no. Ale mělo by to Some had fungovat. volatile material. It's ridiculous. I mean, this whole place is volatile material. Could have at least thought up a more convincing lie. I mean, how can I work without access to all the data possible? Jako nikdo zatím s tím problémy neměl, Pepiku. A je to přes prohlížeč nejlepší se logovat, jo? Na Discord. Bez mobilu to fungovat nemusí, nejspíš. To nemám odzkoušený. Takže já odejdu. Nějaký informace jsem se dozvěděl. Mají tam starý rádio na 6 tužkových baterek do prčic. Tak. Můžu vzít nějakou jinou mission. Prozatím. Into Magic. Takže tam vyčistit, tady je mis. Tak já si klejvnu tohleto, koukám. No a budu to hledat. Jsem taky předtím nenašel. Tak, kde pak to je? Logistik. Prčic musíš dobět na takovým pitomým místě? Tam se možná dostanu už. Jestli se připoješ přes mobil, nemusí to fungovat. To řeknu dopředu, ale nemám to odzkoušené. Říci, co se chtěli připojit na Discord přes tenhle hostovací link. A tak jim to šlo. Takže asi tak. Téčkem se schováš na chvilinku, ale když začneš střílet, tak pak už se neschováš po střelbě. Tak, když bych splnil tohle, možná mám přístupovou kartu 5, já nejspíš budu potřebovat 5. Ale tam se taky snad nedostanu, nebo jo? Počkat, nahoru, když půjdu. Pak doprava se schodama dolů. Nebo nahoru. Jedno z toho. Tak to tak vyzkouším. Říkám, že to potřebuji, abych se dostal. Secure ne. Jo, tady jsou ty... No... Medical winch. Ten bych potřeboval. Takže tam nejde bufnout. Nemusíš na mě blikat. To je hell na prdel. Ale vypadni aspoň, otevř to.
Tudy to není prostě. Musí být nějaký jiný přístup. Zlom si nohy. Tě rostou do zadnice. Třeba... Prčic. Tak. A nevystřelíš, počkej. Do 19 minut, personální protekce. Jo, mám to tady ochránit. Ale to já nechci. Kdyby tudy? Tak. Tady jsou schody. Jo. Já toho vola hledat nebudu. Je to, napíše týmový hlasový a textový chat. No, to je hlasový chat, no. Můžeš ji psát. Je to napíše. Tím se setkávám poprvé, abych se přiznal, ale normálně je to hlasový. Jak to do prči? No já sem nepotřebuju. Nepotřebuju sem, ty mapy jsou tak malý, až se v nich ztrácím. Místa. Tak, kde jsou další? Kde jste, gájové? Gájové. Kdyby byla cesta tady, jak normálně projdu tudy, ale ona tady žádná není. Tak můžu projít akorát čím? Ničím. Blbečci, nedupejte tam. No, to by byla škoda to tady nechat. Materiál. Počkat. Přes Secure se nedostanu, tam není spuštěný ten most. No. Ty kráso, kudy? Teďka kudy? Nahoru dolů, my drželi jsme spolu. Jo, filtr nechci. Dobře. Pětka. Dobře, no. Začínám nějak bloudit. Jo, tam je co? Tím směrem teďka. Secure, ale tam se nedostanu. Panoptikum. Pro opice, jo. Je to zadělaný, no. Já bych to potřeboval obejít. Parapsychologie. Tak aspoň parapsychologie. Ale mi to nedá tu pozvánku.
No by ti to snad tu pozvánku nemělo dávat, jako... Pokud ti to tam napíše host. Takže... Jirka Brevil Stars, do subscribe. Tak díky, vítej zpátky. Tam by ses měl, myslím, rovnou napojit. A já tam teďka momentálně nejsem. Takže asi tak, no. Já to nějak vyřeším do příště, nebo do dalších, po 2 dalších streamech. Jak jestli se nedostanu dál, tak se těšte na další stream, ale tentokrát z Dauntless. Tohle asi nestihnu dostreamovat. Což už zase začíná. Nerad. Tak. Já běžím na blbou stranu. Jak to? Je ten Pikachu. Tak jdeme reefovat, no. Pojď. Kurňa, on vybuchuje. Aha, oni jsou nahoře. Pokémon? Jako vážně? Dobře, hoši. Hoši, nesmíte mi umřít. Na co tady pálíš? Tak. Všechno nebo ještě někdo? Takže nejspíš bude Dauntless, jo? Musím to tady ubránit. Kurňa!
kurňa, no na ně jde. Dělej! Kur... Fuf. Nice. Ještě takovouhle. Uf. Paráda. Možná splním challenge. Tak kávička pěkně kape. Jak... Co zdrháš? No, tak jsem to diffnul. Super. Uklizečky přijdou příští týden. Ale nevadí. Hop. Tak. Vůbec žádná spoušť, ne. Tohle byl mega dobrý fight, jo. Tak. Okay. Hypnostická... Tady jsem asi snad nebyl. Vypadá to, že snad ne? I see it. Another object of power? They're just standing there, mesmerized by it. A co tam vejráš? Počkat. Jo, tam se nedostanu. OK. Cože to mám najít? Finding. Finto room, black X-ray. A zabrat to. Aha, navští. Takže já si to kleju. To není daleko. To je tady hned. Normálně to tam proskočím jak Bugs Bunny. Nebo Alenka v říši divů. Tohle to mám sebrat určitě, nebo něco. Ale já tam nemám přístup. Tam je tlačítko. Jo, že by to bylo tudy, že bych si to otevřel. Kuličky. Ne, tak tady nic není. No, tady jdeme řešit. To nebude správná kombinace. Dobře, já musím najít papírek. Doufám, že tu někde bude. Jak se tam nedostanu a neotevřu to. Tady je kombinace. Nahoru a celý, OK. No, reál. Reál nic. Jo, ale kde je druhá? Najdi cestu, jak se dostat do laborky. Vaši, vy jste hypnozuj? Jo? Chcete se posadit? Ne? Probuď se, nespí. Ne, to není znak. Musí být v téhle místnosti. Alebo taky ne. Může to být i vedle.
Vole, co jsi za zmetka? Pro mě to je jako když ho koušou blechy. Není tady co vybuchuje něco? Pojď. Ne, tady nic nebouchá. A tamhle hápek. No tak pojď, já vím, že se to trochu blbě ovládá, ale je to zábavnější. Ty poletuješ. Ježi, dělej, doplň to. Paráda. Ty kráso, začíná to být fajn. Ještě víc než to, ale... Pak bych se rád dostal do té místnosti, jestli to jde. No já zkusím tu kombinaci. Tam jsou dva zámky. Centrální exibice. Na háči. Okay. Ale tady jsem snad... Tady jsem ještě nebyl. Hypnotická laboratoř. No jsem tu byl, dotočit. Jo, byl jsem tu. Jsem chytal tu potvoru, ale... Zase na jiným patře, nebo co? Přistavte si svíčky, páni a dámy, a budeme pokračovat. Tak. Já to nechci pustit zase ven. To pustím ven, tak to tady budu nahánět. Co je to tady? You are. Nazdar, Pepik. Pepik Armani na YouTube. To mě těší. Zatím máš 0, neboj se. Budeš mít další. Takže tady mám upgrade. A můžu si vyrobit, super. No, tak mám další zbraň, hnedka ji čeknem. A tohle všechno nacpem do toho. Up. Tak ne. Ne. Další level. Tak. Místo čeho to hodím. Zoom boost? To mi bude. Zkusíme takhle. O! Tak to je good tohle. Já se musím otočit. Tady to úplně čistý není, že jo? Plazma zbraň. Ticho nauči. Jdu za zpátky, to já nechci. Ale asi budu muset.
Centrální vyhledávání. Hele. Boj se, bodíky rostou každou minutou. Pointíky. Třeba to musím někudy tudy vzít, jo? O, tvoje věcí najednou zde. Tak, 4 lístek pro štěstí. Uličky, aby se nezastavil náš čas. Já chci přístup sem. 1, 2. Jo. Tak co pak tady bude, páni a dámy? Rituální division. No. Remaze. To potřeba proměnit, ale tady už jsem byl normálně, když jsem se portnul. Kancelář. Aha, to musím prošmejdit. YouTube upadá. Kde se mi to... Další dokument. Karla. Karla Máje. Karl Máj. Lásky čas. Mediální fáz. Děkuji, blablabla, pomoc, BlackRock. No a tam se snažím dostat. Ale tam je to loknutý zatím. Nemám přístupovou kartu. Je tohle. O, můžu dolů? Ano, ale asi umřeš. To jsou ty nemocniční výtahy. Hypnotic laborka. Hypnotická laboratoř. Tady není. Ale řekni mi kýble, tyhle, jak já se tam mám do kýble dostat. Tady nahoru. To jsou schody. Teoreticky, jestli ty schody jsou... Abych vám to ukázal uprostřed, jak je parakinesiologie, tak tam je schodiště. A jestli tam budu moct se běhnout, že jo, protože to může být někde v tom. Což vypadá, že by to tam mohlo být. Tak. A... Dlouho se to nabíjí, ale je to dobrý. Lehni, smrade. Ta. Jo, oni poletujou. Je? To všecko? Čekal jsem, kdy tady byli 2? Tak a teďka jsem zapomněl, kam jsem to chtěl jít do prčit nahoru. Já se tam můžu portnout? Jo.
Tak se jde zase cestou. Tady. Takže zkusím sem. Jo. Ne. Krums. Se nedostane. Na psychologii. A je to na téhle části, na tomhle jako úseku. Bloku. V téhle oblasti. Tak. Se tam musím nějak dostat. Jenže tam jsou ty pitomí mříže, nebo co, že? Tady jsou schody. Tady by měly být. Je tam zatím. Jak se tam má vyhoupnout? Takže buď jsem slepý nebo blbý. Ale mám vylez po žebříku. Počkej! A? Jsem ještě nenašel, by byla bedna tady. Tady je to zabitý, že jo? To je espresor. A mě to nakopeš? Maria, ty vole. Je to zavřený. A bude to zavřený, dokud to neotevřu. Tak. Doktor Tokio. O co si? Tak. Je to zase sem? Dobrá, no. Už tu musíš být. Já jsem v té spodní části pod tím. Tam ty dveře to ukazovalo, že jo. To bude zavřený. Ale proč by tady byli? Hypnotika. To je něco s tou hypnotikou. Jo. Mě by se pak měly otevřít nejspíš tyhle vrata. Okay. A tady se to bude přístupný, jo. Jasný. A nějaký kresby byste tady šílený neměli? Pro mě, ne? Nemáte, to je škoda. Že jak ten obrázek byl. Pátek, pondělí. Aha. Ale že to nefunguje. Víte ještě něco? Kurňa! Do koňa. Tak, jdem si proto. Nebo ne? Please state your name for the record. Paul Warren, astronaut first class, and you are aware that exposure to the astral can result in death, disability, personal
nechci být astrální planeta, na astrální planetě. Nechci být na návštěvě. Se získám nějakou novou schopnost? Ne. OK. Tak jdem na to. Tady zase ty panáci. Kde je vůbec východ? Jo. Počkat. Co tady mám udělat? Mám se ubránit? Dobře. Taky jsem trošku vytočen, že jsem tam šel, ale zase jsem se nabustil a mohl jsem vyrobit, jak tomu říkám. Vyrobil jsem mixer, plazma zbraň, že? Takže bych byl úplně vytočený. Dělej. To je klid, když tam nikdo nejdu. Pokračuj. Že tady přesto se dostanu na tu věž, nebo co to Talvard. Nevím jestli věž. Golden copy na APCD. Cože? No, vážení, mám strach, ale tady ty ptáci se nedají zabít, že jo? Počkat, anebo jo? Rozstavím je. Ne. Hurá do boje. Vycucnout. Super. Takže já je musím hitnout, pak je musím vycucnout a pak budou kaput. To je dobrá trojkombinace. To je jako... Dej si salám, dej si sýr a dej si k tomu okurku. A akorát ta čtvrtá věc, tam ta houska chybí, že? Asi jo. Dobrý. Nutí mě to hrát dál, což je dobře. V dnešní době ty hry vás nenutí, abyste to dohráli, jo. Nebo už není co dohrávat, jo. Musím ho kopírovat variantu. Tak nějak to bude. Tohle jsi dostal, ne? Nic ti to nedělá, bože. OK. Ne. Dřív se odsaď nedostanu. Já si musím prohodit, ta plazma je na nic. To není Jedi, aby to střílelo světelný meče. Tak pojď.
Jo, dneska to vůbec nezlobí. To se stává, že ty streamy vypadnou. Můžu to restartovat. Takže skopírovat, vycucnout ho a možná se odsaď dostanu živej. Tak, ale přehodit, ale tady nech. No, tak jo. To máš další. Něco trojkový. Energie. No ježiš, možná, že healing bych si měl nechat. Teďka tady není? Headshot. To se mi tu nehodí. Kukuč. Tačka přišel. Pozdrav. Musím být opatrný. To už jsou šestky, já ne? Já nesmím zničit úplně. Kurňa, proč ti to nic nedělá? Proč mi to kurňa nic nedělá? Asi kurňa. No, já zkusím skopnout toho prvního, ale nesmím ho zabít. Takže to zase je tam ten po mně a nejde nějak hitnout, ani rozstavit. Velice chujné. Kráva má 4 jazyky. A dobytek jen 2. Tak. Já se budu muset krejt asi tady. Jenom ho naštvu. On je jedinej. Hele, nebo mě zabijou. A jak máme NPCčko. To je složitý toto. Musím jich mít tolik, aby oni ho rozstříleli na Spagoru. Čede. Čede, tohle je nemožný, čede. A už se mi to aspoň podařilo. Taky už nejsem někde na začátku, že jo? Jody nebo hápka? Přestavět. Rychlost nepotřebuju. Heal boost 16. Já tady nemám. Healing 23%. Musím to takto. Uvidím, no. Ale místo tohle. Tohle a tamto. Při málo zdraví dostanu při zásahu. Dobrý. Hápka navíc. Borče. A já zkusím naklonovat tady.
Super, mám 2. Ne, to jsem podělal. Ale dobrý, stačili vážení 2. Tak čím to budu používat? Haha, můžu vás ovládat proti vám, frajeři. Dobrý, fajn. Please state your name for the record. Paul Warren, Astromart First Class, and you are aware that exposure to the astral plane can result in death, disability, personal injury, corporeal untangling, cognitive collapse, loss of ego, and partial to full dementia? Yeah. I am. And you acknowledge that your use of the astral conduit, aka the X-ray light box, is purely voluntary? Yes, I do. Perfect. Your suit is good? Yeah. Okay, you're all set. Open the door for Mr. Warren, please. Tak, Their pane brains were Dorene. fried when I took over the object. Pane Dorene, otevřete mi prosím vás dveře. Co pak? Je ti vedro? U nás je taky strašný. Kurně, ale na takovou vzdálenost to nejde, nedrbej hro. Díky, agente. Kde jde ten další? Nice. To je výhoda jako prase tohle. Můžu jenom 2? Tak pojď. Zatím můžu jenom 2. Dobrý, ale jak já se vyléčím? Takhle se vyléčím. Chtělo by to vodu, Pepo, co? Tak aspoň další postup. Tak Jakube, ještě jednou ti děkuju. Na Twitchi. Mě by zajímalo, schválně, já něco vyzkouším, ale já nevím, jestli mě funguje chat. Já jsem ho tam schválně dneska nedával. Pepo, zkus poslat... Poslat nějakou nálepku. Třeba, že svítí slunce, jestli tam něco takového je. To se to tam zbrzí nebo ne? OK, díky moc, že jsi tu byl. Díky moc, že jsi tu byl a zase přijď. Třeba i na YouTube. Já to asi ukončím, abych si od toho odpočinu a půjdu hrát Dauntless. Tam mám pěkný build a Dauntless začíná růst. Není. No, nevadí. Pohodě, nevadí. Pohodě. To nic není. Všecko se nemusí zobrazit. A ještě se zkusím, jestli tohle to udělám, ale to se mi asi dneska nepodaří, což stává. Tak, proto to mám trošku tu hru teďka staženou, abych slyšel. Jo. Dík moc, že jsi byl na Mobcrashi i chvilku na YouTube. Samozřejmě podívej se i na YouTube, tam jsou záznamy. Je škoda, že ty lidi jsou takový, já nevím, co se jim děje, ale asi koukají pánu bohu do oken, nebo spíš z okna. Nedokážou přijít, že?
předevčírem, včera byl taky slušný stream, předtím taky, jmenuje se to I'm Alive, nebo Olive, nebo jak, tak nějak se to vyslovuje, a angličtinu trošku neovládám, spíš vůbec. To dobrá hra, měli by lidi vidět, jsem na Mob Crashi je taky, jak si když tak podívej ze záznamu. Ale byl bych rád, kdybys na YouTube mi tam zanechal třeba nějaký komentář. A to je asi tak všechno, já jdu pokračovat, no. Tak vzduš. A díky za sdílení. Samozřejmě dobří jste tady všichni. Tak. Já jsem se ztratil. Ježkovi oči. Počkat. Já už byl kousek od toho. Mám 3 ability. LOL. Vracení granátu. Shield. A můžu jich pobrat víc, to si rozhodně čeknu. -1. 2. 20% plus 10%. Tak. Zdraví nemůžu dát na maximum, to stojí 4, takže tohle ještě jednou. Paráda. Já jsem chtěl travelovat, že jo. Mám travelu, tak kde pak to máme? Ventilace. Zdaleko. Čeknu sem, když tam je nice energy konverter je otevřený, ale teď zase do výtahu. Ano, tak to zkusím. No. Jestli tam už fakt pustím nějakou hudbu, vy to tam uslyšíte, já to neuslyším, protože poslouchám jenom hru. Trošku to přidám. Necháme jen tak decentně, aby to moc neřvalo. Asi takhle. Vážení, chvilku vydržte, já jsem hnedka zpátky, jenom tady něco dořeším. Takže tam bude teďka chvilinku pauzička, jo? Díky moc. Potřebuji něco přeposlat. 2-3 minutky max. Ne, dělám si srandu, 2 minuty to zvládnu. A kdyby náhodou, tak 2 minuty určitě. Kdyby se někde něco stalo.
to be true. You miss the right, good to be true. You miss the right, miss the right to good to be true. Tak jo, vážení, já jsem si udělal pauzičku, protože je to potřeba, díky moc, jinak Béďo, vítej zpátky, pokud seš tam, tak napíš trojku. Já tě tady přivítal, napíši do chatu trojku a já tady vypnu tu hudbu, akorát ji stáhnu, nechám ji hrát, ať tady není taková nuda. Doufám, když tak to zopakuju ještě jednou. Vítám tě zpět, Béďo. Jsem koukal, teďka jsem pustil telefon. Tady jsou nějaký věřící nebo co, já nevím. A snažej. Počkej, jak on to ten pán říkal. No, dobrý den, blabla. Moje spolubydlící na to věří, nebo já nevím. Takže... tak. No. Zase nějaký plky, kvůli tomu tenkrát umřel kámoš. No. Takže já dám ještě asi tak zhruba přes půl hodiny, snad se pohnu dál. Získal jsem novou schopnost, co tady nebyl, řeknu ti to zpětně. Můžu infikovat, já tomu budu říkat infikovat lidi, ovládat je, převít je na druhou stranu. Napíšu ti, až to budu, to tam bude. A jo, jasně, já to klidně přidám, že abys měl nějaký view, tak dám do playlistu. Nebo tak nějak. Dobrým lidem se má pomáhat. Což za prvý, aby pochopili ostatní, pokud budete stříhat dobrý věci, mně se teda střih renderování podělalo tady té hry, mohl jsem mít vlastně, jak ono se tomu říká, move cutscenu. A tak udělám speciální, jakože vám tam budu přidávat videa. To si budu dávat nejdřív soukromně, pak to zveřejním, až jich bude 10. Jinak minimálně prostě nějaký 2, aby tam byly, jo, z vašich kanálů. Tak. A doporučuji vám založit si co nejdřív, slyšel jsem, že YouTube crashuje, mně to teda nevadí. Založit si třeba Crash Studio, což je přes mobil, nebo Mixer, což původně bylo nějak jinak pojmenovaný, má to Microsoft. Pokud máte konzole, tak určitě nějaké volby jsou. Koukám, že mi to tady trošku háže, nevím jaká je kvalita, jestli se drbe obraz, protože zase jedu přes Mob Crash a YouTube prostě ztrácí na kvalitě. Já jsem to už říkal před několika měsícema, což je pravda, ještě než začnu hrát, tak budu reagovat na ten chat. Protože je dobrý
Nevím, kdo mi to řekl, ale je to pravda, líp hraju, když se soustředím na to. A modové se soustředí na chat. No, a tak dále, tak dále. Tak. Já jsem teďka v nesnázích s tím způsobem, že já tady musím vylikvidovat a dostat se, kam se musím dostat. Jo, už se to srovnalo. Do továrny, Tavart, je továrna, Veďo, bych nekecal. Černá skála. Atlas Chamber. Ježíš, já mám jít do Atlasu. Já tady hledám, kam já se mám dostat. Atlas Chamber. No jo, jenže tam je problém, jak se tam mám dostat. Takže já se běhnu. Nějak to zkusím. Když se mi to nepodaří, bohužel to bude na 3 streamy. A první stream nikdo nenavštívil, což je blbost. Nevíte, co jsou dobré hry? Nemají za co. Já musím k tomu výtahu. Já mám přístupovou kartu 5, proto to tady musím nějak najít. Musím najít nějakého chlápka, nebo jestli mi ji zase někdo dá, nevím. Ještě abych to dořekl, tak když je nahituju, tak je můžu převíct na svoji druhou stranu. Tak. Jdem na to. Kurňa. Nemusím být... Navýšil jsem si to. A více. OK, teďka už jsou se mnou a jsou zdraví. Kurňa. Můžu mít 2 stále můžu mít zatím 2, ale mám víc energie, větší dosah. Hele, to chci. Bych chcípnul, tak o to přijdu. A to bylo jako ze zástavy. Nebo z nějakého parohu. Jak bude Dauntless? Samozřejmě, že se chystám na Minecraft, ale to mě nebaví, když nemám s kým kecat. Třeba na Discordu. Taky jsem plánoval, že by mohl být GTAčko. Ale nechci to míchat. Nebo jako jsem naživu, I'm Alif. To píše. Hra je dobrá. Škoda, že není druhý díl. Rád bych ho zahrál. Koukal jsem, kolik stojí Switch. Nintendo Switch. Přemýšlel jsem o tom taky. Ale nemůžu zatím. V Datartu stálo asi kolem 4. Někdy ty loadingy na mém počítači jsou delší, tak si na to zvykněte u těchto nových her, protože já s tím nic neudělám. Třeba bych sem třeba. Ale to je oblast neznám. Pojďte vaši, kde jste? Jo, takovou vzdálenost to nemá. No, tebe bych potřeboval, kámo. Tak pojď. Nestřílej do něj, je to tvůj kamarád! Oni se zabíjej!
Ostatní musím zabít. Ještě jsem chtěl říci, Beďo, jsem slyšet dostatečně, nebo hraje potřeba stlumit? Já bych rád, když jakože nemluvím, aby to bylo slyšet, jako když já mluvím. A ta klávesnice je fakt úžasná, jo, já můžu stlumovat hru, můžu na ní koukat na web, můžu mutnout hru, jo, je to super, fakt. Za 299 korun. To jsem ní viděl, tyhle, je ultra tenká, necvaká, super. Je tady všechno dobrý, ok, to jsem moc rád. Jedu jinak přes monitor a ten je daný na 100, jo, můžu to stlumovat. Teďka jako, já to vyzkouším, tak mi řekni, jestli je to fakt jakože dobrý. Takže vážení a milí, je to na 100, jedu 96, 8, 64. A na OBSku mám minus 4,6. Mrtvolo, tak. 88, já bych řekl, že 90, 98, já tam víc dávat nebudu, snad je to dobrý. Ale trápí mě toto, že jo, protože já nevím, kudy se tam mám dostat, já to musím nejdřív někudy obejít, taky se musím nabustit, pak jsou nějaký vedlejšáky. NIC Control tam já nechci doprčit a na tuhle bednu nevím, jak se dostat. Aha. Těžký brouk. Open assist, no, takže další matroš. Škoda, že je nemůžu vyléčit. To moc daleko, abych je probudil. No. Hej, tudy to nebude prostě. Vykládka. 70? No tak to jo, počkat. Rychlost přebíjení, akcelerace. Ale moment. Já asi 5 minut mluvit nebudu, jo?
My name is Dr. Pierce. Jak já se tam dostanu, jako? A potřebuji přístupovou kartu, kterou nemám. Do 5 sektorů. A nedostanu se tam. Já bych si to čeknul tady, ale levitation neumím, jako. Nic. Co? Dobře, ještě poslední haste. 19 minut, ukaž mi, kde to je. Musím na travel. Tancuj Kongo, ty ocasito. Ať se ti to v hlavě nestratí to. Tak.
Najslící! Najslící to jsou. Dobrá, musím tam dát destroy. A já to pro dnešek tady v tomhle ukončím. Uvidíme, no. Do příště. Budu trošku buildit svůj Dauntless, milovaný. Ten začíná být hodně OP. Byly tam nový stvůry, což jsem se zmiňoval. A tak se podívám na ten trail, co tam je. Samozřejmě, že hned umřu. Mám rád tvůj kaněk z vesmíru. Tak, kde jsou sičáci? Nebo už to skončilo do prčic? Ne, já jsem to neudělal. Hej, to by byla velká náhoda. Dobře, no. Tak kde je Trevor? Trevor je tady někde? Nade mnou. Co se like? Tahni. Ale jako nech mě ho zvednout, to já použít. Kurňa, na co to je, to plazma. Ne! Můžu tě vzít ještě, ne? Kopat do ženský nebudeš. To je žádný guys. A to přehodila. Takže můj. Plazma strašně žere. Ale je dobrá. Tam! Mám tu dokumenty zase. Někdo mi napsal. To je jenom dočistil, no. To prkeny ohrady. Jo, už se mi líbí, samopak. Kurňa, já spadnu až dolů. Ne, tady chcípne. Ach jo. Možná, že musím jít fakt tudy, no. Oni jsou nevraživí dneska, asi moc nejedou. To je můj. Nebudeš? Kde seš? A vypařil? Není všecko, ne? Jak to? To jde k portálu. Proč je to tady zadělaný ještě? Rituální division. Tam se můžu portnout. Ale to já nechci. Hra lab. Firebreak. No.
Nic, co potřebuji. Federální instituce. Tam zmizel. Shelter, ne? A? Do prkeny ohrady, váž se tady máme. Pojď. Dobrý, jednoho bych. Radši zlikvidovat. Koule mi pořád prchá, dokud tady bude. Jak ty potřebuju. Se budou spawnovat. Ojej. Jsem mrtvej, já to vidím. Tak jo, hoši, pojďte jeden za druhým. Já bych si dostal rád na ten free shot, tak se to vystavím. Dobrý, ten zdechnu. Co? Koule se jednou objeví tam, jednou tam. Já jdu dobře, já to cítím. Máme se zažili. Tam to někdo vymydlí, dostaneš košem! Do prčíc! Okay. Já bych vypadl, tak, ale... Počkejte, až mám vás rád. Být váš kamarád. No. Ahni. Tam zdrháš jako. No, pauza. Málo. Je tak důle. Jsi moc daleko, ono je to i, jo jasně, oni mají i ty healy, jak já jsem se zmiňoval. Takže... Kurňa. Nice. Ty dostane hydlí. Kdo to po mně fajtí? Já nemám energii. Mám, že nemůžou healovat tu kouli. Beru, no. Tak vůle. Vůle, já nevím, hap. Asi tam dám healing asi. Na čem jsem to měl? Hoši, necháte mě chvíli, já si tady káknu, jo? Tak. Zavřený víčka. Tuj. Ten houby. Je tady. Střílet. Budu obnovovat háku. Hele, tohle neznám tady. Nebo měli by. Ale už to přepí. Natáhni to doby baterie. Možná, že to nevypnu. Teď se dostanu dál.
asi ne. Tak kde to jsem? Já to vůli půjdu zničit. Ale spínač. Neznám. To nefunguje. Proč nejdeš? Proč to nejde? To bych, že se vám něco zpřístupňuje. Pojď, hajzliku. No, sebe natáhnu, pojď. No tak. Jdi k zemi, no. Mě sledujou kamerama. Pouliční kamery. Já tam můžu nebo ne? Já tady to neznám vůbec. Kam zdráž? Ty krásno. Jo, snažím se, pokud nemůžu moc mluvit. Pokud se dostanu dál, tak to nevypnu. Vypadá to, že to se dostanu dál. Těsně. Mohl jsem být mrtvý. Ty vole, kam to padám? Jsem v řiti, jako. Ne. Počkej. To je výtahová šachta, ty vole. No, já jsem mrtvej. Nebo co to je za šachtu? Ne. Jo, tak to, abych spadnul tamhle a doufal, že tam není dead point nebo něco takového, už se sem dostal. Black probability, tady jsem nebyl. Ty krása. No kása, ty krása. Dobře. Vůbec nevím kam to, jakože jdu pěšky. A už se hitla holka. Ale vyjedu tam výtahem. Jo. Ten dobrý. Ty vole, co to je? Type Pip. Teď jsem nikdy nebyl. Kam jsem se to dostal? Já šel úplně někam jinam. Je dobrý, že má switchování. Hoši, jste mojí? What the fuck, kde to jsem? I wouldn't go in there without talking to Underhill first. Even if you have. Excuse me? Are you lost? Cože? Ano, ztratil jsem se. Ne, že bych dostal že bych dostal kartu a 5. Shouldn't you be in a safe room? Why? Because of those hiss things the Rangers keep going on about. Haven't you people sorted that out yet? The situation down here could spell doom for the Bureau. You mean this mold? Correct. Perhaps you could help me. I require... Jenom doufám, že neblbne stream, tady mi to trošku hází, takže bych byl rád, Béďo, na zpětnou vazbu, jako... Aby tam nebyl nějaký úseky, které by tam měly být, ale nejsou. Samples of various mold strains, and the mold has made the environment far too dangerous for me to fetch them myself. Really? Mold samples? I thought this could spell doom. It could, and it will, whoever you are. The mold is spreading. We need to find the source before it spreads too far. And these samples will do that? No. Samples of 5 unique strains, when blended properly, will allow you to travel deeper into the pit, where I've pinpointed the approximate location of the source of the mold. Okay. So what do these samples look like? Similar to the one on my table there. I've made a list of the samples I need. Here. You'll find them throughout the threshold.
I'll take a look. My name's Jessie, by the way. I'm sure it is. Takže chvilkama se to občas sekne, no jasně, to je streamováním a nebo takhle, já nemám i7, ono to taky dělá, ale chtěl jsem se tě zeptat, když napíšeš na chat, tak jestli to je vteřinový lag, anebo je to okurkový lag. Okurkový lag, kdybys náhodou nevěděl, no, tak to jsou od 2 až do 5-6. Prostě od těch 3 sekund náhodou bych, nebo 2,5 sekundy. To už je pro mě velký. Takže já už ní nemám co dělat. Have you worked at the FBC very long? Not long enough to understand their inane methodology. They want me to solve the mold, but how is one to solve anything when the basic molecular structure of this fungus is an utter enigma? Oh, sorry, are you asking me? It's rhetorical. The Bureau wants to control, not comprehend. But to answer your question, I'm a seasoned threshold researcher that's been brought in on a provisional basis to resolve this matter. That's all you had to say. Jo, takže když jsem fightil, jak se to trošku sekalo, takový ty mikrošky. No, to ono tady totiž už nejde přenastavit, samozřejmě, že bych mohl. Zjistil jsem, že tam je config, ale tady fakt nemám co dělat, já jsem teda podle mého mínění, abych tady vůbec neměl co dělat, abych to měl nějak sejít, a já jsem si to možná zkrátil. Já nevím, v tomhletom úseku ani na žádný video nebo žádný stream jsem prostě nekoukal, ani na Angrouše, já jsem koukal jenom na kousek. Abych si posoudil, což dělám, že jo, abych si posoudil svoje streamy, jestli jsem ne lepší, ale jo, prostě super. Takže, chápeš, nebudu to vysvětlovat dopodrobná, protože děti tady nejsou. What have you learned about the mold? Firstly, the term mold is a gross oversimplification used only to ease communication. That said, the mold itself appears to be the product of complex microorganisms. They spin the mold, building structures like minuscule cities, swiftly colonizing our dimension, and the speed of these tiny engineers relative to their like size. in speeding motion must So it be. grows fast. If you're not going to listen, then why did you ask? Krochen. Tak jo. Ještě mám tady his a trehols. So the mold is coming in from where? We don't have a name for the threshold dimension. The origin point has been identified, but the density of the fungus makes it impossible to enter. Even if we could, I speculate that we would only find a reality entirely subsumed by the fungus. Total decomposition. It's weird how excited Co she is, poměřuješ ty opice stará? Tak, jinak to mikrosekání je způsobený mým CPUčkem, že jo? Třeba bych 7 řadu. No. i7 770 a 7700. A pak by to bylo zase o něčem jiným, že jo? A já mám i5 7400. No, v turbu jede na 3500. Ale to nevadí, jako na to, že já vysílám tady z Kotlákova. Tak to zas tak zlý není, jo. Já občas mě štve, že se roztrhne přes tu streamovací službu, což dělá YouTube. Na to už jsem přišel a bylo mi to i potvrzeno. Je to schválně asi, nevím, prostě oni přestali, já ještě než dám to his, oni přestali pokračovat v tom předělávání. Teďka už nefunguje pro přímý přenosy, ono to funguje částečně, ale třeba Restream
Restream IO už s tím neumí pracovat a proto já nemůžu streamovat jenom na 2 služby. Streamuju vlastně přes Mobcrash, což jsem rád, že jsem to náhodou našel. A bohužel ta kvalita je jiná jak na Twitchi, na YouTube, na Mixeru. Prostě je to velký rozdíl. A podle mě YouTube asi má velký pres nebo co, nebo už se nahltili a tak nedokážou na stejný kodek prostě vysílat, tak zkoušej variance a proto jsou tam roztrhané části. Což já to neovlivním, ani tím svým custom kodekem. Takže já budu pokračovat a záhadně jsem se dostal sem, nevím proč, ani jak. Ale to by nebyly moje streamy, že jo? What do you know about the hiss? How could I know anything about an entity I've only just learned of? This is exactly the Bureau's problem. My work is always interrupted by these superfluous matters. Calm down. Just keep your HRA on and I'm sure you'll be fine. This crude thing. I thought it was Darling's idea of a practical joke. Not quite. Jinak to nastavení už neovlivním, to je max, co můžu udělat na svém počítači, že jo? Tak jo. Ale se mám dostat tam, kam jsem se měl dostat už před hodinou. I need to get going. Try not to transport any spores outside the infected areas. Až najdeš, dobře, až najdeš ty infikované vložky, tak je vrať na reklamaci, dobrý. Tak. Kartu jsem nedostal, fuj, tam se mi vůbec nechce. Podle mě... Ne, rád bych si přál i7, že, než budu moc, dejme tomu, pokračovat a přestavět to na celou novou řadu, takže základní deska Z, 390 a tak dál. Můj počítač je už na vrcholu a jede vlastně tyhle ty hry. Pusto streamuju jenom přes procesor a hry mi jedou na grafice. A mám zasloužených kolik view vlastně jednoho člověka je 4 minuty, teďka nevím jak to bude. Můžu FBC místo... Nechci, ne, nejdu do toho, teďka rozhodně ne, teďka mě zajímá. Co se tady děje do prčic. A vůbec v jaký lokaci jsem? Se schválně pak zase podívám na Agrouše, on to dostreamoval. It smells so sweet down here. Suddenly I'm really hungry. Jestli se sem nějak jako dostala, za jak dlouho a jakým způsobem. Are those people? Jsou lidi? Ne. Kurňa, to vybuchuje. Jestli stolem. His execute. Jako jestli hra je více slyšet, já ji klidně trošku stlumím, že jo. Nebo můžu mluvit jako veverka. Chceš? Nebo chcete? Chcete? Jde? Jak říká, nebo jak to říká Agrelius. Jo, moc mu děkuju, on mě jednou supportnul. Za tomu moc musím poděkovat. Na Twitchi. Byla pro mě jakože čest. To taky normální člověk, jako jsme my. Akorát vyrůstá někde jinde a vyrůstám tady, takže... Nebo jsem už dorost. Co myslíš, Béďo? Jsem dorost nebo dorůstám? Ne, já tam nemám waypoint. Tak a teďka by to chtělo GPS-ku do prčic.
Škoda, že je nemůžu vzít oba najednou, jako. Hoši, jste zdraví, běžte se koupat. Jak se usmívá, má si kondom na ty zbraně, nebo co to máš vůbec? Zhraješ s Armymana s dětskýma hračkama, no, to jsi dobrý. Co? Počkej, oni pak... Oni se odstřelí? Vy si nevážíte života jako ten bezdomovec tenkrát, co zachránil holčičku. Oni mu dali úplně první a poslední a on se zabije. OK, nebudu to tady poslouchat, jako. Tak, kudy ono to bylo, do prčic? Já musím na ten trans počkat. Abych to zjistil. Držte zobáky, není reklama. Vem si světlo nebo vysílačku. Vysílačku. Tak Travelga. Počkej, kam já jsem se to propad, ty vole. Jel jsem výtahem, Béďo? Jel jsem výtahem, nebo jsem nejel výtahem? Stále potřebu sem, ale já nechci tam. Já chci zjistit, jak by to pokračovalo. Počkat, ne, nejel jsem výtahem. Mě tady buzerovali, že jo. Okay, tudy jsem nešel. Nedrbej, hro. Už i hry mě drbou. Je to tady laborka. Počkej, tudy jsem myslím šel taky. Nevím, ale byl jsi tu... byl jsi u díry nebo co? No, to byl výtahová šachta. Jo, tady jsem klikal, to nefunguje, pak jsem se nějak jakože... Wow. Co to je? Co to je? Hi! Tohle bych pustil sousedům, ty vole. Konečně by byli v pohodě a abych řekl, už můžu spát. Teďka jsem si vzpomněl na jednu ze svých dobrých prací. Povídá soused, když jsem přišel do práce, jakože se tam staral, aby bylo vždycky žavý sklo. Ty vole, to bylo za rambajs, já jsem na tebe ťukal a všecko. A já říkám, no bylo mi blbě, měl jsem horečky a neměl jsem to moc na hlas. Takých 50 decibelů. No, ale jako bylo to za bílýho dne, víš co? No já říkám, já vím, já se taky usnu, já u toho spím a on takový, ježišmarja, no to není normální. Tak, kudy já jsem se tam prošvihnul. Tak jestli to najdu, tak to může někdo čeknout pro další stream, nebo něco takového. Tady jsem se schoval. Běžel jsem nahoru. Já už nevím. Ono v té hře toho je tolik. To si strč do pr. Už nezbírám, nejsem sběratel. Jo, tady to je! Ha! OK, a je to v lokalitě mezi Centrals Research. OK. No a tady je ta moje oblíbená děrka. Že tu nikdo není? Počkat, to se to dá jakože obejít? Jsem nechtěl. A proč jsem to nepoužil dřív? Jdem tam znova? Počkej. Tady si vezmu bednu, pokud se mi to podaří. Čade. Jo. Ano, přesně tak.
A jdeme vzhůru do útrop země. Že tady by měl vyjíždět výtah. A nevyjíždí. Ty kráse, doufám, že mě to zabije. Jo. Možná, že je to normálně, že to vývojáři takhle mysleli, ale třeba asi ne. Možná... Byl bych rád, kdybych něco v téhle hře objevil a nebylo to jako, že jo, že už to někdo našel a tak. Jako Dauntlessu vývojáři se mě zeptali, přišel mi e-mail. To by bylo dobrý změnit, zlepšit. Pak jsem jim napsal jejich kritéria, taky jsem se zmiňoval, že by tam byla dobrá nová potvora jako monstrum. No jo, to je jak schody. Chápem, pit. Ale já nechci být pít, ani nepiju. To ani nefunguje toto. Nějaký top secret nebo co? OK, doufám, že se s ní nemusím bavit. Zavři! Jo, ty seš... Já zkusím střelit. Letělo mu to vedle ucha. Ale tady jsem to neprozkoumal. Ale další search. No já potřeboval bych tady astrální blip. Kolik toho mám vůbec? Setu, kolik mám astrálu? No, jenom 6, to je málo. Chci tu kartu 5. Ach, vyjedu tím výtahem a bude úplně top všecko. Hej, darling. Okay, co tady ještě? Vole, rozbil jsi mi ciferník, co děláš, frére? Tak, a za ní schválně takhle dojdu. Zjistím, jestli je to potvrzený nebo ne. Není. Have you collected the samples yet? Není to. Jo, je to potvrzený, super. I know you're going. Můžu Try not to pokračovat? transport any spores outside the infected areas. Jo, infekční místnost ne, ale infekční úsek. Prčic, ty vole, proč to tady? Počkat, není tady ještě něco? Fajt! Co to bylo? Hovno spadlo. Hovínko. Maminko, udělal jsem hovínko. Počkej. A tady tudy. No tady toho moc je teda. Tak to bude spíš nějaký secret nebo něco. Další astrální blip, který potřebujete na vylepšení, původně i kráso, Elkasa. Aha. Budeme hrát Atari, ne? Kde tudy? Myslel, že mě to tady zavřelo. Na vylepšení na tu plazmu zbraň. Ale moc toho tady není, do prčice, jak já se dostanu teďka nahoru. Mám umřít. Blbost, ne? Já jsem v zemi neznámé. Tu někdo? Nikdo. Počkat, tady by měla být nějaká energie. Tady je. Tak, a co mi to otevřelo? Yeah, boy. To bylo asi, že jsem se tam měl jít zeptat, jestli nemá kokešky a má vypraný kalhotky.
Počkej, ale tady ještě něco je? Nebo se vracím? Jo, vracím, tady se to dá obejít. Proč jsem tady nebyl dřív? Co? Rozsekej mi hlavu a udělej z toho párky. To nic? A ještě chvilinku zkusím zjistit. A pak to ukončím. Příště budu pokračovat. Protože tahle hra si za to prostě zadarmo si to za to nedá. Jako když máte rohlík, víte to? Kdybyste náhodou nevěděli, co je rohlík, a kdybyste náhodou nevěděli, co je cukr, tak to se dává do čaje a rohlík se dává do pusy. Ne, prostě jsem chtěl konstatovat a říci, že tato hra mi nedá nic zadarmo. Což je dobře, je to pro mě dobrý počin. Určitě je na to spousta hejtrů. Mám protiklady, mám i plusy, minusy, ale to si nechám pro sebe. Tak. Já bych se rád třeba převlík, jo. Tak, to si tady můžeme vylepšit. To už máme na trojce, ne? Okay. Upgrade. Construction. Můžu craftit jiné věci. 3000 mě zbyly a chtěl říct 32 000, na další potřebuji 20 000. No, jinak další guny už tady nejsou, jenom pak už vylepšení a perky. Proč ne? Ale řekl bych, že to jakože docela stačí. Ještě jednu věc za pauznutí. Jestli to budete někdy hrát, nehrajte to s tím, že vám někdo něco říkal, hrajte to s tím, že jste se na to třeba dívali, že jste přišli, jo, že jste viděli nějaký videa. Nikdy nečtěte recenze, vždycky recenzi si udělejte sami. Tak a já potřebuju. Já se potřebujem dostat. Je to tady ukazuje ventilačku jako. OK. Budu to pokoušet. Užil jsem si to velice dobře. A tak zatím pro dnešek vzdůř. Mějte se. Myslel jsem, že to celý dostreamuju, ale bohužel. Ty lokace neznám. I když pobíháte, jako můj názor je pozitivní i negativní, musíte to rozlišit. Když pobíháte, vždycky něco dostanete. Je to něco jako Quantum Break, už se zmiňoval Agrelius. Nevím, ale byl si u ty díry, nebo co to bylo. Jo, to jsem četl předtím. Takže pokud v budoucnu to budete hrát, nebuďte takový. Zahrajte si to, ono je něco jiného se to dívat na to, protože to utíká úplně jinak. A vy, když hrajete třeba, dám příklad, 5 minut, tak vám to utíká jako kdyby to bylo 5 let. Nebo tak nějaký, je to blbej příklad, ale proč ne, že jo? Takže zdůř a já se jdu připravit ještě na jeden stream. Tentokrát dáme miláčka. Tak čau, bye.